Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači, zdravíme vás ze svobodného vysílače Studia Tapin Radio. Od mikrofonu vás zdraví Vítek v cyklu pořadu Hovory u klábosnice, který si můžete naladit každé pondělí, středu a pátek od 7 hodin večer. V následující hodině nebo dvou hodinách, záleží na tom, jak se rozpovídáme, si povíme něco o tom, jak se vlastně dělá loutkové divadlo. Naši dva hosté mají loutky, se kterými hrají pohádky pro děti jako Koníček i zároveň jako profesi. Napadlo vás už někdy, co všechno musí takový loutkoherec, loutkář umět? Jsou na to nějaké školy a pro kolik dětí vlastně hrají a co děti nejvíc baví? A proto už u nás na svobodném vysílači v dnešním vydání Hovoru u klábosnice uvítáme naše dva hosty, kterými jsou Vlaďka a Ivan Antošovi. Vítejte u nás. Hezký den, já to jenom uvedu na pravou míru, nakonec bude host jenom jeden, já to budu muset zvládnout i za manžela, protože se nám rozpadla půlka loutkového divadla tento týden, takže to musíme rychle opravit, protože se odjíždíme pryč. Aha. Dětem, takže bohužel budeme jenom jeden. K tomu se potom také dostaneme, protože loutkař má samozřejmě mnoho profesí, kromě tedy té věci, které je vidět, nebo toho aspektu loutkoherectví, které je vidět, to znamená hraní těch loutek, loutkař musí být samozřejmě i tesař, kutil a další profese, k tomu se později ještě dostaneme. Loutkové divadlo tedy představuje docela zajímavý koníček. Jak jste se oba dostali k loutkaření? Je pro vás loutkoherectví spíše profesí nebo koníček z vašeho pohledu? Taková úvodní zahřívací otázka, můžeš mluvit i za Ivana, předpokládám. Máš k tomu povolení? No, určitě povolení mám. V podstatě jsme se k tomu dostali takovým způsobem, že manžel pracoval v loutkovém divadle Opava jako zvukově osvětlovací technik, takže vlastně byl s těma loutkama v podstatě denně ve styku. No a já jsem se k tomu dostala tak, že vlastně jsem se přihlásila do amatérského souboru ještě kdysi dávno. Založili jsme amatérský soubor loutkový, no nabrali jsme si děti, vlastně nebo děti, spíš mladí lidi ze středních škol, udělali jsme s nima prostě loutkovou pohádku. No a vlastně fungovali jsme na prknech loutkového divadla v Opavě, což je amatérská scéna. Jak je to dávno zhruba asi tak? Čtvrt století, letos to bude 25 let. Takže je to ještě v minulém tisíciletí, řekněme. Ano. Ty jsi tu, Vlaďko, zmínila ještě věc ohledně loutkového divadla, ohledně amatérského divadla. Jaký pro vás vůbec tvoří, nebo pro tebe konkrétně tvoří rozdíl divadlo loutkové, divadlo hrané? V čem je pro tebe lepší právě loutkové divadlo? Zkusili jste si zahrát klasické amatérské ochutnické divadlo, kdy jste zjistili, že tohle prostě pro vás není ten pravý šálek čaje a uchýlili jste se právě k tomu loutkoherectví? No, my jsme si to dokonce zkusili oba dva i na profesionální scéně loutkového divadla v Havířově, což není teda amatérská, je to profesionální scéna, hrajou tam profesionální soubory. No a oba dva jsme měli možnost si zahrát naživo v pohádce, kterou tenkrát vypravil dnes už teda zesnulý Jirka Tibitantl, což byl úžasný loutkář, úžasný herec. Byla to velká doktorská pohádka od Karla Čapka a já jsem si tam zahrála tetku Niklíčkovou a manžel vlastně trojroli vodníka, Hejkala a třetí bylo, jo, čaroděj Magiár. Aha. Takže prostě tu možnost jsme měli a já sama za sebe, já se raději vyjadřuji vlastně prostřednictvím té loutky. Takže jakoby schováváš za tu loutku v podstatě tvou osobnost. Dalo by se to tak říct, přesně řečeno, já dokážu tou loutku vyjádřit víc, než když jsem na jevišti a teď najednou nevím, co s rukama, co s nohama, jo? Hmm. Já už jsem naučena, tak se opravdu vyjadřuju prostřednictvím toho panáka. Takže s loutkami je možné dělat více kejklí, kouzel, efektů, které samotní herci prostě dělat nemůžou na jevišti. Určitě, loutkou jde v podstatě udělat cokoliv, všechno je jenom o zručnosti loutky. Jo, tam prostě pracuje fantazie a vlastně i pohyby a věci, které prostě člověk nikdy nedokáže, tak ta loutka to udělat dokáže. Zkusme se úvodem vrátit trochu do historie loutkového divadla, loutkoherectví, než se potom v druhé nebo v dalších blocích budeme soustředit právě na tu aktuální část. Loutky měly své nezastupitelné místo už v raném novověku a později se staly takovou lidovou kratochvílí nebo tvořivostí, ale zejména na venkově nabízely přepracované podoby klasických divadelních her, které byly upravené právě pro loutkové zpracování. Pokud to pojmeme z tohoto úhlu, mělo loutkové divadlo v historickém kontextu určitou osvětovou roli, zpřístupňovali lidem na venkově samozřejmě upravené klasické divadelní hry, ke kterým by se nebýt loutkového divadla lidé na venkově nikdy nedostali, nebo jen velmi zřídka, velmi těžko, velmi obtížně dostávali. No, já ti to řeknu takhle. Když už mluvíš o historii loutkového divadla, tak ne, že novověk, ale v podstatě loutka jako taková je stará jako lidstvo samo.
podstatě už ve starověku, nebo řekněme v době, kdy prostě lidé věřili v určitá božstva, takhle si vytvářeli třeba i sošky, které dokázaly jednoduchý pohyb, jo, prostě pohnout rukou, pohnout hlavou a ty, vlastně ty louky v tomhle slova smyslu se používaly k tomu, aby představovali to božstvo, které třeba přitáká lidem, jo, že prostě správně, nebo prostě jim kyne rukou a takhle, ale tohle už byl prapůvod loutkové, jako loutek jako takových, jenže se používali k náboženským obřadům, jo. V podstatě vznikly ve stejné době jako primitivní člověk, jo. A nebyly to takzvané totemové loutky, nebo to je něco jiného? Ne, totemové loutky jsou něco jiného, ty nejsou pohyblivé, jo. Totemní loutky v pravém slova smyslu se poprvé objevily patrně v Orientu nebo ve středověké Indii nebo Číně a sloužily k předvádění nadpřirozených schopností bohů a mytologických hrdinů, jo, a měly vlastně tuhletu funkci, jo. Tenkrát ještě bylo vlastně jednání živého herce omezeno ohraničenými možnostmi lidského těla, jo, a proto vlastně oni používali tyhle ty louky a většinou to byly louky, které vlastně byly prapůvodem našich marionet, to znamená nitě na drátech nebo prostě na tyči, jo, stylem javajky, jo. Potom v okruhu divadla se organizovaly lidové zábavy, organizovala se lidová zábava, loutkáři putovali podobně jako jiní kejklíři, komedianti, potulní artisté a tak dále, zbuzovali určitý odpor nebo nevoli státní moci, zejména na začátku 19. století, kdy se tady přesuneme do 19. století. Na začátku tady tohoto století 19. byla společnost rakousko-uherského mocnářství taková, řekněme, roztříštěná, rozkolísaná v důsledku napoleonských válek předtím, že a tak dále. Tak v jak složité době se tehdy loutkáři ocitali? V podstatě to měli velmi obtížné s tou státní mocí. No, řekněme to takhle. Přestože loutkové divadlo nebo jako loutkoherectví a vůbec jako takové ty kočovné společnosti byly podle zákona zařazeny do takzvané třetí kategorie obyvatelstva, což já nevím, byli mlináři a jo a podobně takhle, tak stejně s nima bylo jednáno jako v podstatě s potulným lidem. Jo? To znamená, komedianti jdou zavřeme slepice, jo? A pokud možno i ženy, jo? Takže prostě v podstatě se mělo dlouhou dobu za to, že jsou to tuláci, kteří prostě kradou a já nevím, co všecko dělají, jo? Neměli to lehké v začátku. Ono v podstatě loutkáři museli tehdy o každou svou produkci požádat místní úřady a v té době, bavíme se právě o začátku pořád 19. století, tak velice často to povolení od úřadu ke své produkci nedostali. A čím to ty úřady odůvodňovaly? Proč se loutkáři setkávali s podobnou nevolí a nespokojeností ze strany státní moci, ze strany úřadů? Bylo to právě kvůli tomu, že byli potulními herci a že v podstatě konali i jistý druh nekontrolované, necenzurované zábavy? No, to taky, ale tam hlavně vlastně v podstatě, ať už to teda byli loutkáři, nebo jako loutkářské společnosti, nebo vůbec kočovné společnosti herecké, tak museli mít něco, co se jmenovalo jako kniha zachovalosti. Jo? A do té každý prostě ten starosta nebo ten představený, ten obce richtář a takhle, zapsal té společnosti, jak se po dobu toho působení v té obci chovali, jestli se ženy chovaly mravně, jestli nedocházelo ke krádežím, jestli se muži neopili a nestropili nějakou prostě výtržnost. Jo? A vlastně, když přijeli na další štaci, tak tam museli nejprve předložit tuhle tu knihu, aby vůbec jim bylo povoleno tam vystupovat. A pak, když se tam našlo něco, co nebylo prostě košer, tak měli důvod jim to zakázat, ale ve spoustě případů to bylo i to, že vlastně, jak si říkal, jednak teda to bylo nekontrolovatelné a jednak mnohdy se jim nelíbilo i to, co hrajou, protože působili vlastně na český lid vlastenecky a to se rakousko-uherské moci až tak moc nehodilo do krámu. Ještě jednou, prosím, promiň, já jsem vyskočil. Se hráli v němčině, ale přesto se tam snažilo prostě protlačit takový ty vlastenecký prvky. Jo. Byly to sice, jak bych to řekla, byly to přepsané hry německých autorů, protože tenkrát tady nic jiného nebylo, jo, nebo holandských marionetářských divadel, jo, od Hivlitu nebo takhle, jo. Takže prostě, ale byly tam už takové ty prostě ty narážky na rakouskou uherskou monarchii a na podobné věci a to byl důvod prostě, proč se to mnohým nelíbilo. Takže ta odůvodnění byla taková vágní, jednak, že vytahují z lidu poslední groše, když jsem si pročítal ty materiály a že předvádějí zejména dětem i mládeži buřičské nebo nepříliš cenzurované myšlenky, že kazí mravy mládeže,
Takže tady nacházíme podstatu, proč loutkáři už od počátku 19. století neměli zrovna dvakrát na ružích ustláno, dokonce v různých dvorských dekretech nebo kuberniálních usneseních se objevují takové obraty, jakože byli tehdy loutkáři staveni na tutéž úroveň jako žebráci a jiná taková ta potulná chátra, když budu citovat doslova, byli považováni za živly státu nepřátelské, nekalé, byli intenzivně pronásledováni. Nebylo to také pro satirickou postavu Kašpárka, který se stal symbolem určitého vzdoru nebo odporu, protože on mohl komentovat v podstatě svobodně různé události, tak byl úřady přísně sledován, přísně cenzurován. No to každopádně. Ono totiž spousta lidí si myslí, že Kašpárek je typicky česká postavička. Není. Není před obrazem vlastně Kašpárka českého, byl Pimpernickel, jo, což bylo vlastně z němčiny, z Vídně, jo, odtamtud pocházel. Původně se mu neříkalo u nás ani Kašpárek, ale Kašprdle, jo, a tak podobně. Až potom vlastně se to přetransformovalo do toho Kašpárka, jakého známe dnes, ale v době, kdy, o kterém se bavíme, o době národního obrození, vlastně Kašpárek byl, dalo by se říct, byl to jednak teda dospělý člověk, na rozdíl od dnešního Kašpárka, který představuje chlapce, byl ženatý, měl ženu, ta se jmenovala Kalupinka, jo, a hlavně on byl hodně ironický, jo, zrovna si nedával pozor na slovník, takže byl občas i obhroublý, což teda v tom českém podání přece jenom už byl trošinku umírněnější než ten úplně původní Kašpárek, nebo ten Kašpárek, který vlastně byl, ale on totiž nebyl jenom Kašpárek, jo. Když si to vezmeme zpětně, Rusové měli Petrušku, v Turecku taky měli svoji postavičku, jo. Takže prostě každá země měla vlastně svůj nějaký prapůvod v nějaké té loutkové postavice, jo. Ano, která mohla ten režim do určité míry kritizovat a proto byl tak populární, třeba i u nás ten Kašpárek potom, v podstatě kdykoliv se režim utužoval nějakým způsobem, byl tvrdší, tak vždy se vynořila úloha toho Kašpárka, co by toho symbolu vzdoru. K tomu se potom ještě vrátíme. Já bych se ještě s dovolením pozastavil v té první polovině 19. století. Z jakých profesí se tehdy loutkáři rekrutovali? Protože si musíme uvědomit, že to byly doby nedostatku, doby po různých válkách. Že? A mnoho lidí utrpělo různá fyzická zranění, takže se tu vyskytovala masa válečných invalidů. Rekrutovali se loutkáři právě z těchto profesí, kde si mohli zajistit určitou formu obživy a byla to jejich jediná možnost. No já si myslím, že ze začátku mohlo být, že někteří prostě takhle jako se snažili uživit, nicméně spousta se jich vlastně rekrutovala z herců, kteří buď byli jako neúspěšní, nebo režiséři, kteří vlastně si nemohli dovolit udržovat ansámbl kočovné společnosti dospělých herců, protože přece jenom tam jsou ty náklady daleko větší, takže si pořídili to loutkové divadlo, jezdili vlastně s tím loutkovým divadlem. No a postupem se vytvořily vlastně určité rody nebo dynastie, které vlastně potom už dědili tu loutkařinu z generace na generaci a v podstatě u některých je to dodnes. Ano, to jsou ta rodinná loutková divadla, k tomu se právě dostaneme za chviličku. Kolik česky hrajících loutkářů máme doložených z té obrozenecké doby, řekněme ta 40. léta a dále? Zůstaňme tedy u těch 40. let 19. století. Kolik loutkářů tehdy už hrálo ryze česky? Bylo jich hodně na Úsvitu v podstatě českého loutkového divadelnictví? No až tak moc jich nebylo. Já v podstatě, co to tak jako vím já, tak to bylo právě několik těch rodů. To byly kopečtí, dubští, kočkové, teď se mi tak rychle nikdo jiný nevybavuje, ale asi 5 nebo 6 jich bylo, jo, těch rodů, které hráli, ale jinak jako toho moc nebylo. Jo. A pak to bylo taky třeba dvoujazyčník, že hráli třeba v češtině i v němčině. Je mohli přepínat podle regionu? No určitě, protože ten základ tu němčinu vlastně, oni všichni prošli Vídní, ale tady tímhletím, takže tu němčinu v podstatě všichni, všichni ovládali, ale neradí jí mluvili. No. Nehledě na to, že v podstatě oni hráli většinou na venkově a tam ta němčina nebyla až tak rozšířena, většinou se tam mluvilo právě česky a pro ty lidi bylo to loutkové divadlo přitažlivé i tím, že vlastně rozuměli té řeči. Ovšem před oním slavným rokem 1848, tak už ve 40. letech 19. století se začaly odehrávat změny v rámci loutkového divadelnictví. Loutkáři se začaly objevovat v takové té vážené měšťanské společnosti. Jednalo se především o rodinná divadla, třeba rodinné divadlo sourozenců Mánesových, které mělo i své výtvarné kvality. Loutkáři tehdy tedy povýšili. To byla v podstatě 40. léta 19. století.
století, v 50. a 60. letech začala loutková rodina divadla pořádat různá představení, získávala oblibu u kulturních institucí v rámci různých salonů, městského patriciátu. Byla ta představení stále necenzurovaná, nekontrolovaná, nebo jakým způsobem se národní obrození odráželo v představeních těch loutkoher, která se hrála potom v těch rodinných divadlech? No, já si myslím, že pokud se to hrálo ve stylu vlastně takového salonního divadla, protože vlastně to konkrétně, co mluvíš o Mánecech a takhle, oni se nevyskytovali v podstatě na vesnicích. Oni hráli ve městech právě v takových těch salonech, jo, kdy pořádali vlastně takový ti patriarchové a speciálně, já nevím, Tyrš a takhle, k ním se chodilo na určitý salony. Tam se hrávalo právě to loutkové divadlo, takže tam to bylo v podstatě necenzurované, protože tam se nedostal do té společnosti nikdo, kdo by nějakým způsobem to byl schopen, když to řeknu ošklivě, napráskat, jo. Ale pokud se začali pohybovat prostě kdekoliv na veřejnosti, tak tam už potom hrozili cenzoři a kdokoliv to mohl vyslechnout a vlastně docházelo potom ke konfliktům s mocí jako takovou. Ano, ano. Už jsme se právě bavili o postavě Kašpárka, který v dobách utužování toho režimu se stává jakýmsi symbolem odporu, vzdoru, tak to též bylo asi v 50. letech 19. století v období takzvaného bachovského absolutismu. Kašpárek plnil tu roli vzdoru, protože ten Kašpárek mohl plynule přecházet od takového toho dobromyslného, dobrosrdečného, žoviálního, bodrého humoru až k ostré satyře, kterou si herec v reálu v podstatě nemohl dovolit tehdy. A to se stupňovala v podstatě ta intenzita možností těch věcí, které měl Kašpárek k dispozici, toho arzenálu různých replik a tak dále. No, hlavně on měl úžasnou možnost, protože v podstatě jako jediná z těch loutek reagovala na chování publika, jo? Si prostě s těma dětma, nebo ne jenom s dětma, ale s dospělýma povídal, měl možnost prostě reagovat na dění, které zrovna bylo aktuální, jo? Nebral si přitom servítky, takže jako v tom prostě ta role Kašpárka byla nezastupitelná a navíc šířil český jazyk, jo? Což bylo taky hodně důležité. I když je pravda, že u mnohých těch loutkářů to byl takový český jazyk, takový hodně zvláštní, prokládaný němčinou, jo, prostě taková ta, u nás se říkalo vídeňská čeština, ale prostě byl důležitý v tom, že vlastně dokázal potlačovat tu německou vlastně většinu, ano. A dokázal těm lidem přinést tu vlasteneckou myšlenku i do míst, kam by se normálně prostě nedostal. Jo? Možná ten Kašpárek by se mohl obnovit dnes a být třeba v televizi. Já myslím, že by si tam taky našel své místo bez pochyby. Ta postava Kašpárka tvořila předlohu pro hry, kde figuroval Kašpárek v hlavní roli. Třeba známý loutkoherec Karel Mašek napsal hru Kašpárek hvězdářem, ale tam to mělo zase tu souvislost, že Karel Mareš většinou hrál v rodině Josefa Jana Friče, takže ten Kašpárek hvězdářem dobrém karikoval pána domu, který to divadlo do jisté míry provozoval, takže tam to bylo taky trošku něco jiného. Tohle to ku podivu teda ani neznám, jo, zase až tak tu historii prostě jako neovládám, ale říkám, tohle to prostě neznám, ale hodně se hrálo prostě přímo v těch rodinách, takže to jsou takové prostě věci, o kterých se až tak neví. A jaká témata tvořila hlavní náměty pro představení loutkoher, taková ta tradiční ve stylu Don Giovanni, nebo se aktuálně zpracovávaly různé společenské problémy, politické události, protože v těch rodinných divadlech už na to ta státní moc, jak jsme si řekli, nemohla vůbec dosáhnout, takže tam se mohli trošku odvázat, řekněme, ty karikaturisté. No, zpočátku v podstatě šlo o převzaté hry, buď teda z normálních kočovnických společností pro živé herce, nebo pro klasické hry, ať to byl Shakespeare, ať to byl prostě spousta jiných autorů, ale šlo o českou, nebo šlo o klasiku jako takovou. Potom v pozdější době se přejímaly i české hry Tyla a takhle, které byly prostě koncipované pro živé divadlo. No a potom se začaly postupně hrát hry i pro loutkové divadlo, přímo jako cíleně pro loutky, ať už to bylo Posvícení v Hurlitích, Donshine, jo, a tady tyhle ty prostě klasické rytírny, jo, a takový prostě, nebo raubírny, protože v podstatě ty první hry byly, já nevím, jak to říct, prostě na téma rytíři, loupežní,
jo, prostě vítězství dobro nad zlem, jo. Takže prostě taková ta úplná klasika, jo. Až později se vlastně začal Kašpárek zapojovat i právě do toho dění a začaly se tam objevovat prostě narážky, i ať už to teda bylo v řeči, anebo i třeba v tvorbě těch loutek, že ta loutka připomínala, já nevím, France Josefa, jo, nebo prostě takovýhle, jo, že to bylo prostě dělané tak, aby to bylo opravdu na hraně, jo, že prostě ano, ano. Nebyl to přímo Franz Josef, ale kdo ho tam chtěl najít, tak ho tam našel. Jo? Ano, rozumím. V dnešních hovorech u Klábosnice si povídáme s loutkoherečkou Vlaďkou Antošovou. Po písničce budeme pokračovat dále v atributech loutkoherectví v národním obrození s vlasteneckými prvky, protože přece jenom o sobě tvrdíme, že jsme vlastenecké rádio, tak bychom se měli i zaměřit na tyto atributy v oblasti loutkového divadla. Takže zůstaňte s námi, dozvíte se spoustu zajímavých informací po písničce. Hezký večer. V dnešním pořadu si povídáme stále s loutkoherečkou, s loutkovou herečkou, bychom měli spíše říci Vlaďkou Antošovou. Už jsme se tu bavili o loutkovém rodinném divadle sourozenců Mánesových, ale dalším rodinným divadlem, které mělo aspirace na parodii určitých politických událostí, jak si uvedla, bylo rodinné loutkové divadlo v domě Jindřicha Fiednera. A tam třeba na začátku 60. let 19. století docházeli i takoví velikáni jako František Palacký, jeho zeť, František Jaroslav Rieger, Miroslav Tyř, Josef Barák. Prostě v podstatě celá plejáda tehdejších politiků, žurnalistů, vlastenců, čili lze říci, že loutkové divadlo tvořilo jeden z pilířů myšlenek národního obrození. No já si myslím, že tady trošinku je ta funkce toho loutkového divadla nadhodnocena. Jo? Loutkové divadlo mělo svůj velký vliv speciálně na vesnici. Co se týká tady konkrétně těch domácích divadel a takhle, spousta her je přisuzovaná vlastně, já nevím, Václavu Támovi nebo Hýblovi, jo? Že to byly adaptace jejich her, jenomže ono to je nepodložené, jo? A není to ani jak dokázat. Ve spoustě se potom přišlo na to, že vlastně autoři jsou úplně někdo jiný, jo? Některé byly připisované Konopáskovi, tam se vlastně potom prokázalo, že jeho hra konkrétně je jenom pan Franz ze zámku, jo? Jinak všechny ostatní hry, které byly přisuzované, vůbec jemu nepatřily, jo? Takže já si myslím, že tam vlastně, co se týká měst, tak tam ten vliv byl na ten úzký okruh vlastně lidí, kteří se scházeli v tom určitém salonu, jo? Ale nedostávalo se to nějak prostě mezi běžný lid. Oni nehráli třeba, já nevím, na náměstích nebo takhle, jo? Bylo to jenom cílené na rodinu nebo pár přátel a v podstatě to bylo takhle jako kdyby pro ně, jo? Já jsem spíš myslel, jestli to neuspíšilo takové ty vlastenecké, buřické, bychom mohli říct pozice, tedy Rakouska-Uherska, procesy, které potom eskalovaly v první světovou válku v nechuť právě jít bojovat za Rakousko-Uhersko, že tam bujalo to podhoubí v podstatě toho vzdoru vůči režimu, protože do toho domu Jindřicha Fiednera nedocházeli jenom ti staročeši, ale i ti mladočeši, jako třeba Julius Greger a tak dále, čili tam se setkávaly v podstatě generace národního obrození a šlo o určité setkávací místo, bychom mohli říct, dnes bychom moderně mohli říct třeba meeting point, ale o setkávací místo a šlo o jakousi formu kulturního protestu, řekněme, nebo zvyšování povědomí, atributů vlastenectví a tak dále. Tak z tohoto titulu nebo z tohoto pohledu jsem to spíš myslel, jestli to loutkové divadlo mělo vliv právě na tu vlnu vlastenectví a tak, obrozenectví. No to určitě, jenomže si myslím, že tam prostě už mělo vliv úplně cokoliv, protože ten odpor k tomu němectví byl tak silný, že v podstatě ať už to byla jakákoliv literatura, někdo něco napsal prostě vlasteneckého, okamžitě se toho všichni chytli. Bohužel občas se stalo, že se toho chytli, takže z toho potom byly prostě nějaké nepokoje a bylo to kontraproduktivní. Jo? Já si myslím, že mladočeši občas jako dřív jednali, než mysleli. Jo? Potom ano. Po toho vznikaly tyhle ty konflikty. Ale říkám, ta vlastenectví se vlastně promítalo úplně do všech oborů, ať to bylo prostě malířství, sochařství, ať to byla prostě literatura, hudba, loutkové divadlo, nebo vůbec divadlo jako takové, i když u toho hraného divadla to bylo trošinku problematičtější, protože vlastně bylo to pod větším drobnohledem, nedalo se až tak všechno tam propašovat, jo. V podstatě na každém představení býval cenzor, jo, který seděl a byl schopen kdykoliv prostě to divadlo zastavit a teď konec, protože jste řekli něco, co nebylo, jo. To byl takový ten muž v tom kabátě, který se nikdy neusmál. Ano, no, on se právě neusmíval.
On se usmíval potom, ale už někde jinde možná. Ano, ano. Ale takovou dobrou tradicí už v té druhé polovině 19. století, když ještě zůstaneme u toho národního obrození, vlastenectví a tak dále, a ještě i na začátku století 20. před první světovou válkou bylo, že třeba i takový velcí umělci Národního divadla, později v 90. letech 19. století, herci z těch českých vznikajících divadelních scén neváhali a propůjčili svůj hlas některým loutkám, které mohli říkat to, co by si oni jako herci na tom jevišti dovolit nemohli. Myslíš, že by se dalo připojit ještě další jméno, které nějakým způsobem zasahovalo do toho loutkohraní a možná bychom to ani neočekávali, protože pro některé to může být třeba i překvapení, ale velice výrazně se do dějin loutkového divadla zapsal svými výtvarnými schopnostmi, jak si uvedla, že tam byli výtvarníci, sochaři a tak dále, Mikuláš Aleš. A když se posuneme kousek dál, během první světové války se jeho divadlo Mikuláše Aleše zapsalo několika na tu dobu buřickými premiérami, takže i Mikuláš Aleš měl vysokou autoritu a vysoký kredit v tom českém národním povědomí. No to rozhodně měl, protože jednak jeho tvorba je v podstatě od prvopočátku cílená na české dějiny, českou vlastně zem, jo? Takže on byl hodně vlastenecký a projevoval se to i v tom, že vlastně dokonce maloval některé kulisy pro loutková divadla. Jo? Dokonce jsou některé, co jsem slyšela, ale nevím, jestli je to pravda, dochovány, a vlastně právě rodina Kopecký, jo? Že asi dvě nebo tři kulisy, které on maloval, se dochovaly. Výzdoba Národního divadla, což sice nemá s loutkařinou nic společného, ale prostě myslím si, že Mikuláš Aleš byl hodně teda jako platný i v té loutkařině. Dokonce jeden čas loutkové divadlo i hrál. No, ale jenom teda krátce, a bylo to právě v rámci nějakého toho takzvaného salonního divadla. Jo. Ano, ano, víš, jsem ani nevěděl, že hrál i divadlo. Já jsem se to taky dozvěděla takhle mimochodem. Oni se totiž pořádali i sjezdy různé loutkářů v Praze, v Plzni, a v roce 1904 například v Plzni si loutkáři dovolili uvést tehdy za asistence členů místní opery prodanou nevěstu v loutkovém provedení. Sáhli si po té národní klasice skutečně v tom operním podání, čili mohlo se hrát v podstatě cokoliv, a na začátku 20. století se začalo to tradiční marionetové divadlo nahrazovat progresivnějším maňáskovým divadlem, což v tom loutkařském umění bylo chápáno tak trošku jako pokles, jo, toho uměleckého projevu. K tomu se později také dostaneme v aktuální praktické části pořadu. Nicméně, jak ty vnímáš rozdíl mezi marionetovým a maňáskovým divadlem? Také je to pokles umění formy. No, pro mě je to rozdíl v podstatě úplně základní, protože jednak ta technika marionet je nepopsatelně složitější než toho maňáska. Například. Má daleko větší výrazový prostředek ta marioneta. Je pravda, že je založena na tom, že se vlastně hodně podobá lidem. Jo? Ten základ je tam prostě ta lidská postava jako taková. S maňáskem se dá dělat úplně ledacos. Jo? Ale myslím si, že prostě marioneta vždycky zůstane jako prostě takové to hlavní gro toho loutkového divadla. Takže maňásky nebrat. V podstatě maňásci jsou jaksi podřadnější kategorie, bychom to mohli vyjádřit. Ne, ale jako je to prostě jiná technika, jo? Ono těch technik loutkářských je fůra. Jedno z toho jsou ti maňásci, ale říkám, já prostě si myslím, že úplně nejklasičtější právě je ta marioneta. S maňásky ale třeba začínal i Josef Skupa mimochodem, takže ty aspekty základy pro děti se potom proměnily i v další aspekty výchovného charakteru, protože od těch 80. 90. let 19. století se loutkové divadlo stávalo součástí školní výuky. Jaký má loutkové divadlo příznivý vliv na dítě? Protože vy hrajete rovněž pro děti s Ivanem, takže jakou vychovatelskou pomůckou pro dětskou drobotinu představuje loutkové divadlo? To jsem si mimochodem dočetl nějakém tisku z roku 1895, kdy se pořádala jakási národopisná výstava, tak tam psali, že výchovný prvek pro dětskou drobotinu. Tak jak ovlivňujete vy loutkovým divadlem současnou dětskou drobotinu? No, začnu u toho, že opravdu se snažíme vlastně v těch dětech vzbudit nějaký takový to vlastenecký cítění. Navíc tím, že hrajeme vlastně takzvanou divadelní češtinou, tak se je snažíme prostě vést k tomu, aby používali
správně český jazyk, jo? Aby nemluvili zkomoleně, nemluvili prostě v SMS-kách, jak já tomu dneska říkám. Prostě, jo? Navíc v podstatě se snažíme dodržet takové to naprosto klasické, co u nás vždycky bylo a platí to ve všech pohádkách, dobro zvítězí nad zlem. Takže ne, že čím víc prostě lidí zabiju, tím větší jsem hrdina, jo? Jak to platí dneska. Ale prostě opravdu tam dbát na to, aby ty děti si utvořili nějaký správný žebříček hodnot, jo. Si oprašovat ty staré motivy, na které jsme byli zvyklí. Ano, ano. Proto my zůstáváme i námětově vlastně opravdu té klasiky, prostě princové, princezny, čerti, vodníci, prostě úplně ta základní klasika, jo, která ty děti vrací jak kdyby trošinku do toho 19. století a myslím si, že to není vůbec na škodu. Já jenom se vrátím a dokončíme právě tuto epizodu toho konce 19. začátku 20. století. Jaký repertoár se hrál na přelomu těchto století 19. 20. Protože po Matěji Kopeckém přišel jeho vnuk Antonín Kopecký, jehož repertoár byl tehdy 35 lutkových her, tuším, jsem se dočetl, snad jsem se zapamatoval správně. A nejen klasické dramaturgie 17. 18. století jako Don Juan, Silný muž Herkules, já nevím, Doktor Faust, jo, ale jaké domácí loutkové hry se tehdy hrály v duchu právě té obrozenecké tradice? No já si myslím, že právě se hrály některé hry Jana Nepomuka Laštůvky, Jan Žižka u Hradu Rábí, Žižkova smrt, Jiří Poděbradský, jo, jak už si zmiňoval, Fausta, Posvícení v Hudlicích, ale zase jsou to prostě takové ty klasické zaměřené na české dějiny, jo. Takže i takové oblíbené veselohry jako Posvícení v Hudlicích a v Praze, nebo i dramata Velkého jeviště, Tylův slepý mládenec, nebo Klicperův Jan Zachrtadán, co třeba husitské hry. Ty jsi zmínil právě toho Jana Žižku. Těšily se i husitské hry pozornosti českého vlasteneckého publika? Já si myslím, že nesporně ano, protože to husitské hnutí je tak výrazné v našich dějinách, že vlastně si tam to svoje místo našlo i v té loutkařině. Jo? Měli bychom také zmínit, že tehdy i představitelé Sokola, ať už v Praze nebo v nějakých menších městech, měli doma loutkové divadlo, takže to loutkové divadlo patřilo těm kulturním aktivitám daného místa nebo přímo toho spolku, protože se spolková činnost rozhojňovala během 19. století, zejména od těch 60. let. Že? A měli bychom i zdůraznit, a to už se plynule dostáváme k vašemu působení, že ty původní profesionální kočovné společnosti pojímaly loutkové divadlo primárně pro dospělé publikum, ale postupně se ta šíře začala uplatňovat právě i pro dětské publikum, protože čím více bylo těch loutkových divadel, tím více se mohla specializovat jednak pro dospělého diváka a jednak pro děti. Takže v podstatě vznikala potom i mnohá divadla právě loutkového charakteru pro děti. No tam vlastně, to už bylo teda počátkem 20. století, nabývalo ochotnické loutkářství velké intenzity a vevodil tomu Jindřich Veselý. On byl historik, teoretik, učitel, jo, literát a vlastně zakladatel takzvané loutkářské historiografie. Jo. Byl to takový spojovací článek mezi tradicí a loutkářskou modernou. Jo. On vystudoval filozofickou fakultu, myslím, Univerzity Karlovy, tenkrát ještě českou a německou filozofii a vlastně zřídil a redigoval časopis Český loutkář. Byl to první specializovaný divadelní periodikum, jo, a byla to taková platforma všech tvůrců loutkového divadla. Jo. A v podstatě o tam potom vlastně čerpali náměty právě ti, co hráli v rámci toho Sokola, jo, a různé prostě vesnické spolky, ochotnické, jo, které potom si založili i ty vlastně jak kdyby loutkové divadla, jo. A ta loutková divadla pro děti právě na přelomu 19. 20. století a dále, tak byla populární spíše ve školách v rámci školní výuky jako doprovodný prvek, anebo spíš děti docházely do divadel mimo školu, mimo ta školní škamna? No, na tom začátku toho 20. století to bylo jednoznačně spíš tak, že vlastně to bylo mimo vyučování. Jo, tenkrát to ještě nebylo tak, jako že ty děti mohly prostě odejít z vyučování. Jo, takže to bylo prostě mimo vyučování, ale přesto to bylo nějakým způsobem prostě vhodné, aby se děti zúčastnili. Jo. A měli učitelé rádi loutkoherce, loutkové divadlo, doplňovali je v podstatě i jejich výuku, co si oni nejenom mohli dovolit, ale v podstatě i další aspekty, které by oni nemohli pojmout z té pedagogiky.
pedagogické šíře nebo báze, jo, kterou oni reprezentovali, vlastně pedagogové, učitelé, tak to doplňovali právě loutkoherci, nebo jaké byly náměty pro ty děti? Bylo to pouze pro obveselení dětí, nebo tam byly zakotveny i nějaké výchovné prvky do těch her? Co to vůbec bylo? Myslím, že nikdy nebylo loutkové divadlo jenom pro obveselení. Vždycky tam prostě byl určitý prvek, který vedl prostě k určitému cíli, ať už to bylo vlastenectví, ať už to byla potom v pozdějších letech, speciálně na tohle to byly 50. léta jako minulého století, ty bloudky se používaly, já nevím, výchově ke zdravovědě, k lásce k jírodě, jo. Prostě vždycky tam byl zatím i nějaký cíl, jo. Bylo to prvoplánově dělané tak, jako že to bylo veselý, aby se to těm dětem líbilo, ale vždycky to prostě směřovalo k nějakému cíli, k nějakému, vlastně nějak to dítě vychovat k něčemu, jo. Takže škola hrou v podstatě v intencích k pana Komenského. Řekněme, ale na konci tohoto bloku se ještě podívejme na meziválečnou epochu. Jak probíhalo loutkové divadlo v meziválečné epoše? Získávali navrch spíše ty, řekněme, profesionální scény, protože se asi kladl důraz na složitější představení a to domácí jeviště neposkytovala dostatečné předpoklady k provedení těch složitějších předloh. Takže se loutkové divadlo přesouvá výhradně na tu divadelní scénu, řekněme, až dosud. No, v meziválečném období v podstatě vzniklo pár vlastně, bych to řekla, profesionálních scén kamenných, který některé z nich vlastně fungují dodnes. Jo? Ať už to bylo loutkové divadlo feriálních osad, které fungovalo vlastně od roku 1913 do roku 1936 a tam se vlastně spojilo úžasně tradiční marionetové loutkové divadlo a amatérské hrané divadlo. Jo? Mm-hmm. Divadlo zahájilo činnost vlastně v Lidovém sále Měšťanské besedy v roce 1917 a tenkrát tam nastoupil všestranně talentovaný Josef Skupa, o kterém teda potom si můžeme říct ještě v souvislosti s jeho postavičkama. On byl vlastně absolvent umělecko-průmyslové školy v Praze a přinesl vlastně do toho divadla takový moderní divadelní názor. Jo? Jeho vynalezavost a průbojnost a vlastně ta technická zdatnost a zkušenosti, jo? A potom i zkušenosti Karla Nováka způsobili úplnou proměnu toho té plzeňské scény. Jo? Takže on se vlastně hodně nechal inspirovat divadly v Mnichově nebo v Římě, jo, a v Baden-Badenu. Prostě, jak bych to řekla. Takže všechno vlastně všechny státy. Uměleckým profilem, jo. Takže všechny státy v podstatě zkombinoval do jednoho člověka, kterým byl právě pan Skupa, a to přenesl do české divadelní loutkové scény. Ano, dokonce vlastně v tom repertoáru měl i opery a operety, jo, nebo upravované hry z činoherního repertoáru. A vlastně potom až ve druhé polovině těch 20. let on se vlastně soustředil na takzvané revuální pořady s těma loutkovýma protagonistama a tam už potom se objevuje Spejbl a Hurvinek. Ale vlastně oni vznikli tak jako trošinku omylem, jo? Oni nebyli vlastně prvoplánově jako, že by měli být hlavní postavy. Vlastně Spejbl vznikl jako prototyp maloměšťáka, jo? A měla to být jenom taková prostě pomocná postavička, jo? On nebyl to prostě jako, že to bude hlavní postava, ale vždycky to, nebo ze začátku to bylo cílené jako prostě, říkám, prototyp maloměšťáka, jo? Ano, ano, takový ten typický představitel maloměšťácké vrstvy. No. A proč potom k sobě přibral Hurvínka třeba, nebo co se stalo, jak se rozrostlo toto duo a v podstatě i potom paní Kateřinu, Máníčku a tak dále? No, vlastně Josef Nosek vyřezal v roce 1920 vlastně z Pejbla, no a potom později až, a teď bych kecala, myslím, v roce 26 vytvořil jeho synovec Gustav Nosek vlastně postavu Hurvínka. A mělo to být jako překvapení vlastně pro Skupu, jo? On si ho neobjednal, to bylo prostě jako tak mu udělali kluka, jo? A takhle vznikla vlastně tato dvojice, která funguje dodnes, jo? Panu Skupovi se to zalíbilo a pojal Hurvínka jako svého potom. Jo, měli spíš v začátku měli takový okrajový význam a teprve později se začal Spejbl a Hurvínek vyhraňovat jako nové originální typy, jo? Ano. A Spejbl a Hurvínek, čím si myslíš, že je způsobená ta jejich nadčasovost, že v podstatě mají i dnešním dětem co říci, samozřejmě se alterují, vyměnili se i herci od pana Skupy, potom pan Kinešner a tak dále. Ale v podstatě čím si myslíš, že Spejbl s Hurvínkem poutají dětskou
pozornost a v podstatě učarovávají dětskou duši až dodnes, když mnoho jiných postaviček upadlo v zapomnění. Upřímně řečeno, nevím, jak to popsat. Prostě jednak jsou pořád aktuální. Vlastně jejich hry nebo ty jednotlivé prostě kusy, které se uvádějí, tak se snaží přizpůsobit současnému divákovi dětskému. Takže prostě má i těm současným dětem co říct. Ty se modernizují. Samozřejmě, protože nedalo by se hrát i v tom původním jazyku, vlastně českém, kde bylo spoustu archaismů. Ale ano. Myslím si, že ten hlavní důvod je to, že se dokázali přizpůsobit vlastně měnícímu se vkusu toho dětského diváka. Ale zůstali přitom stále svoji. A právě k těmto dialogům, textům, které používají manželé Antošovi ke hraní loutkových pohádek na základních školách pro děti, se dostaneme i v další části našeho bloku, našeho programu Hovoru u klábosnice. Povídáme si s loutkovou herečkou Vlaďkou Antošovou z Opavy a v příštím bloku po písničce si prozradíme něco o tom, jak se vlastně loutkové divadlo dělá. Zůstaňte s námi. Povídáme si stále s Vlaďkou Antošovou, která je loutkovou herečkou, s jejím manželem Ivanem hrají pro děti v základních školách loutková divadla. Spousta z nás si asi dokáže představit, jak vlastně takové loutkové divadlo funguje, ale ono je to možná trošku jinak, když se to rozdělí na jednotlivé úkoly nebo profese. Máte to nějak rozdělené? Je to v každém loutkovém divadle stejné? Ty role, ty profese jsou rozdělené? Jsou to režisér, scénárista, inspicient? Jsou všechno lidé, kteří se starají o to představení a přitom nejsou vidět. Zkusme si vysvětlit, co zajišťuje režisér, co zabezpečuje scénárista, co vykonává inspicient. Začněme režisérem. V podstatě vy jste výluční nebo výjimeční v tom, že si děláte všechno po svém ve dvou, takže spousta profesí u vás odpadá. Ano, my jsme v podstatě sami dva, takže prostě my si děláme režii, dramaturgii, hrajeme, píšeme si scénáře, takže v podstatě si děláme úplně všechno sami. Od výroby loutek, od výroby divadla, prostě úplně všechno. Vy jste takový renesanční lidé, v podstatě musíte zvládat mnoho profesí, musíte být švadleny, uklízečky, truhláři a tak dále. K tomu se za chvilku dostaneme, ale když si tady rozdělíme ty kategorie, tak režisér si v podstatě připraví pohádku, upraví si ji, vybere si obsazení, takže kdo co bude hrát, vybere loutky, scénu, to dělá v podstatě režisér tohle. To zajišťuje u vás kdo? Oba dva dohromady? A nebo má někdo? V podstatě oba dva dohromady. My to máme tak nějak jako rozdělené, že Kašpárek a princezny mluvím já a všechno ostatní manžel. A manžel má teda mnohem víc postav. Ano, v podstatě až 9 postav dokáže různými hlasy mluvit, jo. Tak to je dobrý, když dokáže i vytvořit. Kašpárka, který je tam v podstatě furt, jo. Ano, co takový scenárista, co ten dělá? V podstatě on si překontroluje nebo přečte si tu hru, případně ji upraví, nebo pokud přinese knížku, ze které tu hru přepíše, upraví, tak je to v podstatě také dramaturg, scenárista. No, my si hlavně teda píšeme loutkové pohádky sami, jo. Takže prostě sednu k bílému papíru a začnu psát. Co mě napadne, jo? Je pravda, že nikdy už tady nebude nic úplně novýho, protože v podstatě všechno už tady bylo. Takže si vzpomenu, že někde tamhle jsem viděla pohádku, kde padaly, já nevím, čertovy nohy, jo. Tamhle bylo prostě tohleto a prostě udělám ten text, prostě ten děj toho, jo, jak si to prostě představuju a o čem by to mělo být a napíšu prostě takhle pohádku. Takže v podstatě tvé motivy vychází nebo pramení z motivů z pohádek. Není to prostě tak, že třeba si vymyslíš nějaký motiv ty úplně, ale pramení to z nějakého děje, který už byl někde hraný v pohádce nebo odehrál se. Na motivy lidových loutkářů třeba, nebo prostě vidím pohádku v televizi, líbí se mi námět, prostě tak si vezmu ten námět a teď si to musím upravit samozřejmě pro loutkové divadlo, protože podíváš se třeba, já nevím, na televizi a máš tam 20 postav v té pohádce, což je ve dvou lidech neuhratelné. Ano, ano. No, takže já to musím seškrtat tak, aby tam zůstaly prostě ty podstatné postavy, aby se tam vyskytovalo, já nevím, maximálně 8-9 postav, aby jsme to dokázali ve dvou odehrát, jo? Takže vlastně to je maximum těch 8-9 postav, jo? Víc prostě ve dvou neodehrajeme v jedné pohádce. Já teď udělám takovou drobnou odbočku, já si představuju tu poslaneckou sněmovnu, ve které je 200 poslanců, tak kdybyste to skrouhli na těch 10 lidí, možná by to také nebylo od věci. Jo, to by mělo, hele, své opodstatnění. Ale co musí takový loutkoherec umět? Určitě zacházet s loutkou, čili animovat a jednak také hovořit, imitovat loutce, ten hlas. Jaká z těchto dvou složek je pro tebe obtížnější? No, po tom 6. století už žádná. Žádná. Jsou to takové spojené nádoby, řekněme. Ono to jedno bez druhého nejde. Protože kdybys teďka po mně chtěl, ať ti odvykládám prostě text některé pohádky, tak toho moc nezvládnu. V momentě, kdy mám prostě toho panáka v ruce, tak se to vybavuje
úplně automaticky. Ano, rozumím. Mhm. Takže samozřejmě záleží na představě režiséra, čili vás, ale musíte často měnit hlas podle postav. Někdo má typické sarže, takže někdo mluví krále takovým tím důstojným majestátním hlasem, někdo čerta, takže ty děláš v podstatě jenom ty princezny. Já dělám princezny a kašpárka a jestli chceš předvést hlas manžela, klidně může stojí vedle mě. Ano, ano, to mě zajímalo, pan manžel hraje co hrajete, Ivane? Zdravím, dobrý den. Dobrý večer. Takže můžeme začít třeba pan král, jak ty si říkal, důstojný hlas, nikoliv. Ne? Mně se vždycky jako král vybaví automaticky Stanislav Neumann, takže to je takové neštěstí a zčista jasná, jako blesk z čistého nebe. Tak to je pan král. Teď třeba loupežník. Typickým loupežníkem byl Sarka Farka. To se nám znal hávat, že? Ano. Morcet hodrý, to byla vrána. A jsme bombičky zas nevyšla ani rána. A tak vy máte opravdu velké redání, jak je vidět. Opravdu skvělé. Pochopitelně, Lucifer bude mluvit hrubým hlasem, jako v basech, že? A máme tam takového veselého, divokého čertíka, hloupého. Ten má zase pistuli, prostě to jde přes nos, jo? A člověk vždycky si najde nějakou tu pohádkovou postavičku, kterou měl oblíbenou užasně, a tam se snažím dostat ten hlas do toho. Ale tak tu fistulku byste mohl přece jenom předat Vlačce, že jo? Tam by to hrála i docela, myslím, snážeji, ne? Já se zase rozloučím, protože já musím dodělat loutku. Čvadlená jde na plac. Je hloupé, když se po 25 letech, čili po téměř 9000 představeních, zlomí vodicí drát. To se tady nestává, protože to je 6 mm drát, takže hrubý. A když potom člověk drží loutku jenom ve dvou prstech za kousek plochy, aby s tím aspoň odskákal do konce představení, je jasně, to náročné. Jasně, ano, ano, to rozumím. Já právě myslel, že vodíte loutky z vrchu nitkami, takže vy vodíte na drátcích v podstatě. Takhle, kašpárek je nitová loutka, čili 8 jako špagátků. Zatímco ostatní loutky mají hlavní vedení na drátě a navázané mají pouze nohy a ruce. To už ovládám madlem té loutky. Aha, a těch 8 drátků nebo 8 tedy nitek, tak to už předám slovo Vlaďce. Dobře, tak ty ovládají jaké končetiny, protože já měl v dojmu, že kašpárek má 2 nohy, 2 ruce a hlavu, takže stačí 5 provázků, nestačí. Nestačí. V podstatě na dvou šňůrách je navázaná hlava, která drží celou váhu té loutky na tom vahadle, jo? Aha. Takže tam většinou používáme zdvojené nitě, protože vlastně, aby se to netrhalo tou váhou té loutky, protože ona váží kolem kila a půl, jo? Takže není z nejlepšího. Potom má navázané vlastně za hlavičkou na krku, jo, týlo, aby se dokázalo vlastně ta hlavička předklonit, potom mezi ramenama je další vlastně u vás právě zase kvůli úklonu, další je na zadečku, jo, aby se ta loutka dokázala vlastně uklonit jak kdyby až k zemi, jo? Ano, ano. Třeba prstíčkama nohou nebo takhle, jo? No a pak má navázané vlastně ještě ruce a nohy, jo? Takže to je dohromady 8 šňůr a konkrétně, když už jsme tady byli u toho hurvínka, tak ten jich má občas i 16. A to je možné zahrát v jednom člověku, ovládat těch všech 16 šňůrek? No, dá se to, protože tam jsou potom udělané vlastně na tom vodícím kříži, jsou takové táhla, které prostě jako dopomůžou k tomu, že třeba jedním prstem jenom ovládám u hurvínka oči, jo? Ano, ano. Nebo prostě, aby jezdil na koloběžce, tak měl navázané ještě paty, jo, což nebývá normálně. Ale to už je potom, to je speciální technika a nepoužívá se to až tak na tom loutkovém divadle, ale spíš, když byly zpracované vlastně jako filmově, jo, ty hry jejich. Takže jak víte třeba, jaký z těch 8 provázků funguje na jakou končetinu a na jakou část loutky, máte tam třeba nějak popsané na těch táhlách nahoře? Ne, to je takový speciální, jak kdyby dvojitý kříž, jo. Když by si představil řeknu to hloupě, dvojitý kříž, který je na slovenské vlajce. No, ano. Jasně. Jo? Tak vlastně takhle nějak vypadá ten kříž. Na těch spodních, vlastně na tom spodním kříži visí ta loutka, to je ta hlava, je horník, potom jdou ty nohy. A jedna tyčka vlastně trčí dopředu, na té jsou uvázané ruce, ony jsou vlastně provlečené jenom skrz dírku, takže vlastně já dokážu jedním prstem ovládat vlastně obě ruce, jo? No a vlastně vzadu potom čouhá další tyčka a z toho jdou další tři nitě, které vlastně vedou ty záda, zadeček, jo? A tu hlavu. Takže v podstatě se to dá ovládat jednou a půl rukou. Ono se říká, že správný marionetěk musí používat skutečně pořád dvě ruce, tak vy se nikdy neulevujete, že třeba ovládáte jednou rukou. Přiznejte se. No, nejde o ulevování, jde o to, že my jsme dva a občas máme na té scéně 4 louky, jo, takže prostě
děláme takovým způsobem prostě, aby jsme odvodili 4 loutky, tak máme třeba princeznu, která nemá nohy, jo? Ona je udělaná vlastně na takovém soklu, aby mohla stát sama, jo? Má přesto sukinku, takže to není vidět prostě a ovládá mi jenom ruce, jo? A zase, když ona mi stojí, tak mně stačí jeden prst, abych já prostě ovládala ty její ruce, jo? To je prostě udělané všechno tak, aby jsme to dokázali odehrát vlastně ve dvou lidech, jo? Myslím, že je invalidní, že to je v podstatě forma inkluze třeba, že nemá nohy a tak, je začlenění do kolektivu a tak. Ano. Ale hele, už nevříkal, že královny nemají nohy, královny se znáší. Ano, královny se znáší, královny umí létat. Tak. Vzhledem k té hlasové hygieně, ještě bych se k tomu vrátil, tak máte k dispozici třeba vodu během představení, aby ty hlasivky tolik netrpěly tou námahou, třeba když Ivan musí mluvit fistulkou a takhle. Tak bez toho to vůbec nejde. Většinou teda fungujeme na kafe, jo. Teda i na vodu, ale občas se stane, že prostě přijdeme o hlas. Jo? Mně se to teda stává pravidelně a málo kdy to je důvodem divadla. Většinou je to, když jsme vyhráli v mistrovství světa v hokeji a já jsem zařvala, jsme mistři a týden jsme rušili představení, protože jsem si strhla hlasy. Tak nesmíš se dívat na hokej, nebo nesmíme vyhrávat. Tak. Jo, anebo no. Ale jinak jako prostě... Myslím, že to se ti splní možná v příštích letech. To si budem povídat. Hlasová hygiena vlastně se stává z toho, že do napoledne by člověk neměl v podstatě vůbec moc mluvit. Jo? Mm-hmm. Když my máme do napoledne odehrané dvě představení. Jo? Takže prostě všecko špatně, takže můj doktor Krčář ten nade mnou krčí ramen, protože občas jako mám problémy s hlasivkama, no, jako dělám, co můžu, no. Je třeba ještě něco dalšího, umět zvučit, svítit, já nevím, manuálně zručné aspekty, jako umět vyřezat tu loutku, opravit kulisu, ušít kostýmek pro loutku, takže v tom řemesle je skryto spousta dovedností, jak jsme si řekli. Musíte si umět všechna tato řemesla zajistit, abyste snížili náklady případného vašeho provozu a nebyli takzvaně prodělečný, protože ono můžete mít na tyto věci lidi, to je pravda, ale potom samozřejmě stoupnou náklady na údržbu, na provoz, takže jak jste na tom s manuálními dovednostmi podobného typu? No, v podstatě si děláme všechno sami, včetně teda vyřezávání hlav. I když teďka, co máme tu poslední sadu, tak to nám dělal řezbář. Jinak my si děláme soustružené hlavy, jo, dřevěné, kdysi jsme začínali s kašírovanýma hlavama, které jsme si sami teda kašírovali. Jo. To je taková zvláštní technika prostě, ale kterou si dokáže udělat v podstatě každý, jo, když má dostatek trpělivosti. Jinak prostě kostýmky si šijeme sami většinou v rukách, protože já se moc s tím trojem nekamarádím. Navíc ty kostýmky jsou relativně těrné, takže moc po troj nevejde. Jo, takže prostě si to ušiju v rukách. Co se týká hudby, tak hudbu nám dělal kamarád. Jo, to je jediné, co si teda neděláme, tak si neděláme hudbu, my si ji potom už jenom teda namícháme podle potřeb, jak to potřebujeme udělat, vložíme do toho efekty, protože někde máme třeba, já nevím, tekoucí vodu, máme tam hřiční a takhle prostě. Osvětlení se stává z toho, protože v těch školách a školkách vlastně tam není třeba nějaké prostě výrazné nasvícení, ono tam nejde ani zatemnit většinou, takže máme jenom prostě normálně halogeny přímo v té scéně, které osvětlují prostě tu scénu. Ale jinak jako tam se nedají dělat nějaké světelné efekty nebo takhle, že ty školy nejsou přizpůsobené. A když hrajeme v loutkovém divadle nebo takhle, tak oni tam mají svého technika, takže tam už se to nasvětluje jejíma záležitostma. Ale jinak si musíme udělat teda úplně všechno od výroby scény, prostě od výroby kulis, malování, já nevím, šití opon, prostě všechno tady tohle. Takže umět nakreslit nějakou kulisu nebo ušít kostým pro loutku, to musí být také docela kumšt. Takže kromě manuální zručnosti je třeba umět se starat i o účetnictví. Jo, tak na tohle to já mám manžela. Já vždycky jenom podpisuju daňové přiznání a věru netuším, co podpisuju. Mimochodem, loutkaření je volná živnost, že? Ano, takže loutkář musí být zároveň i švadlena, truhlář, sklenář, zedník, uklízečka. Takže těch profesí kolem loutkoherectví, jak vidíte, vážení posluchači, je celá řada. Navštěvujete nebo docházíte třeba i na různé semináře, vzdělávání, jak trénovat hlas, hlasová cvičení, to asi musíte také se před každým představením rozmluvit? No, tak já, manžel se nerozmlouvá, já se rozmlouvám tím, že většinou sedím v autě před představením a zajišťuju představení, takže to se vykecám do toho telefonu víc než dost, ale jako na nějaké hlasové cvičení, to si občas děláme doma, nemáme čas chodit na nějaké semináře, protože většinou jsme někde úplně na druhém konci republiky, takže ani prostě nějak cíleně chodit na cokoliv nelze, protože vlastně jsme každý týden úplně někde jinde, jo. Takže se nedá nic naplánovat takhle jako nějak, jo. A umíte taky zpívat? Zaspíváš nám něco?
No, dívat umíme, no tak umíme, no. Tak to, co zpívá Kašpárek a takhle, to samozřejmě ano, ale teď ti nezaspívám, protože jestli slyšíš, tak celkem slušně zpívu. Tak to moc se slyším, možná ten mikrofon není dostatečně kvalitní, abychom to slyšeli. To velmi dobře umí se stírat tedy, pokud to děláš. Každopádně, když ta loutka třeba trochu zpívá falešně, tak to vůbec nevadí za tomu, že ta loutka neví. Nebo to případně zapracujete tak, že ta role má zpívat falešně, takže vy za to nemůžete. Ano, to máme jednoho čerta, který zpívá falešně naprosto úmyslně. Ano. Problém je, že manžel zpívá čím dál čistěji, což je jako není až tak nejlepší u toho čerta. Ale dokonce nám v jedné školce říkali, že máme brát příplatek, protože ten čert funguje jako deratizační čerta. Jestli tam měli myši, už je tam nemá. Aha. Tak, jak vypadá taková příprava na představení, které chystáte? Samozřejmě už jedete podle nějakého mustru, který máte naučený, vypracovaný z předchozích představení, ale když se rozhodnete připravit nějakou novou úlohu, inscenaci, jak to probíhá úplně od té první čárky na papíře, kdy se začne psát ten děj, ten příběh, dialogy, až po tu premiéru, kdy se vytahuje opona a všechno je připraveno? Jakými všemi fázemi ta příprava musí projít? No, v podstatě se musí napsat scénář, toho se odvíjí, jaké loutky máme, jaké je třeba teda dovyrobit, jo. Musí se namalovat kulisy, namíchat se hudba, jo, protože máme udělanou prostě fůru hudby a z toho prostě vybíráme a prostě různě to mícháme, aby to prostě sedlo. Ta hudba potom jde synchronně jakoby s tím, co hrajete, to znamená, že vy se nesmíte opozdit ani o vteřinu, nebo o vteřinu možná ano, ale opět vteřina ne, dále. My si pouštíme muziku přímo v momentě, kdy chceme začít zpívat, zmáčkneme a zpíváme. No takhle, já myslím, že to je jako doprovodný efekt k něčemu, k nějakým. Ne, to nejde, protože vlastně nám do toho reagují děti, jo, začnou pokřikovat na Kašpárka, já na to reaguju, jo, a jo. Tak, že to se nedá udělat prostě, že by to jelo z nějakého playbacku nebo takhle, to prostě ano. Nelze. Stává se třeba, že děti začnou pokřikovat na toho Kašpárka něco, co tě zaskočí třeba, co bys neočekávala, nečekala? No, to mě děti teda jednou naprosto dokonale zbourali v pohádce o princezně Rozmařilce, kde já vlastně takhle sedím a povídám si s tím čertem, že teda budeme hrát karty, jo, a já říkám, o co budeme hrát, já mám jednu kapsu prázdnou, druhou vysypanou. A někde z druhý řady se ozvalo, no tak si půjč bance. Čímž já jsem lehla, já jsem měla začít zpívat a to prostě nešlo, protože já jsem se řektala. Jo. Tak to je modernizace pohádek. Teda odbourat naprosto spolehlivě. Možná by to tvořilo inspiraci pro námět další pohádce, abyste tady tam zapracovali nějakou banku a tak dále. Vím, že já jsem odpůrcem veškerých tady těchto těch novot pohádek. Ano, možná postavičku Strýčka z Krbíka třeba. Právě konkrétně v téhle pohádce, kde na konci říkám, že teda jako princezna si vezme tamhle tohle a pan král půjde na vejmínek. A já jsem musela ten vejmínek zrušit a říkat tam do důchodu, protože mě se zeptala zhruba 40-letá paní učitelka, co znamená vejmínek. Já jsem byla mrtvá, jako, jo. No, ale jako já si myslím, že tohle by měl kantor vědět. No, kantor bez pochyby, ano. Učitelka třeba byla krátce, nevím, jestli to učí na dnešních vysokých školách, tam učí asi jiné multikulturní záležitosti. 40 a určitě četla, já nevím, Jindřicha Šimona Bára, Rajse, Vejminkáře a tak podobně, jako, takže, nebo já to aspoň četla teda, no. Jaké pohádky nebo příběhy děláte? Upravujete pohádky z knížek nebo se snažíte inovativně vytvářet, vymýšlet vlastní scénáře? Ty už si to tady částečně načla. No, v podstatě se jedná, dalo by se říct, o autorské pohádky, jo. Já z knížek až tak moc nevycházím, spíš z těch knížek beru prostě, nebo prostě z něčeho, co jsem viděla, jednotlivé, říkám, děje, jo, že prostě padá čert, jo. Nejdřív spadnou ruce, potom spadnou nohy, potom spadne celý čert, ale to bylo použité ve spoustě pohádek, jo. Ale beru si jenom takové ty jednotlivé prostě, jo, kousičky děje nebo prostě to a musím si to přepracovat a vložit si to tam, kam to potřebuju, jo, ale jinak ty scénáře prostě vymýšlím sama, jo. A je to tak, že ty děti, pokud vstupují do nějaké interakce s tím, co se děje na jevišti, pokřikují na vás, tak na ty loutky si dovolí pokřikovat víc věcí, než třeba kdyby to bylo skutečně hrané divadlo, nebo si myslíš, že to tak není. Nebo jo, že ty loutky v podstatě odosobňují a že oni si dovolí více na ty loutky křičet a i další věci, než právě na toho živého člověka. No, já si myslím, že s těma loutkama ty děti vlastně reagují daleko víc. Je to i tím, že jednak já je jako Kašpárek tomu vybízím. Já si tam s nima povídám prostě děti.
šel čert tamhle nebo tamhle, jo, prostě. A je zajímavé, že ve většině případů jako reagujou prostě tak, aby nás ten čert nechytil, takže nám řeknou právě, že šel tamhle nebo tohle. Ale najdou se tací, kteří prostě schválně, jo, to řeknou prostě obráceně, aby prostě na nás ten čert přišel a prostě a čekají, co z toho vyleze, jo. Ale jako jo. Já už jsem možná řadil mezi ně, tak. Já si myslím, že prostě i ty dnešní děti, byť teda se za těch 25 let hodně změnily, tak pořád jako jí máme co říct a co dát. Pro loutková divadla samozřejmě existují pohádky, které se hrály třeba před 50 lety. Myslíte, že by dnešní děti rozuměly takovým pohádkám, nebo je potřeba ty starší pohádky nějak aktualizovat do moderních pohádek, používat k ním tablety, počítače, mobilní telefony? Když to přežinu, samozřejmě ty si uvedla, že spíše sklouzáváte nebo inklinujete k těm tradičnějším motivům, klasickým motivům pohádek, takže u vás to asi nehrozí. No, to teda nehrozí. Já prostě nemám ráda moderní pohádky, pokud se nejedná konkrétně třeba o pohádky Jana Wericha, ale já si myslím, že takové to hodně moderní vkládat do pohádek je svým způsobem na škodu, protože ty děti to vidí všude kolem sebe a je důležité prostě je i dokázat vrátit zpátky k těm základům, jo, k tomu prostě, jak říkám, k takovému tomu klasickému boji dobra se zlem, jo, a to si opravdu na tabletu nenajdou. No, protože nedeformovat ten děj pohádek tak, jak měl být původně zamýšlen autorem, takže máte rozdělené obsazení, kdo co bude hrát, texty, loutky, charakteristiky postav, pak jdete tu čtenou zkoušku. Když máte tu povídku sepsanou, zdramatizovanou, máte vyřezané loutky, oblečené do kostýmů, máte hotové kulisy, jak probíhá to zkoušení? Si takhle doma hrajete, zkoušíte, jako by to bylo na jevišti na ostro, takže nejprve čtená zkouška a potom na ostro. No, já se přiznám takovému svým způsobem jako šílenému systému, jaký my teďka poslední dobou máme, protože na to nemáme moc času. Takže když jsme připravovali svoji první hru, tak jsme ji zkoušeli 3/4 roku, u druhé už jsme byli na nějakých 3 měsících a poslední asi 4 pohádky fungují tím stylem, že ráno nám ještě dosychají loutky před premiérou, dojedeme do školky, máme vlastně scénář napsaný na papíře, ten máme pověšený na scéně a v podstatě to čteme, protože neumíme ani slovo. Ale vyžaduje nutný kus odvahy tady, takhle se potom do toho vrhnout. No ono to až takový problém není, protože po těch čtvrtoletí já už nemusím koukat, co s tou loutkou dělám. Jo, já se na tu loutku v podstatě nedívám. Jo? My už máme naučené ty pohyby, prostě víme, co kdy, kde, prostě za jakou šňůrku potáhnout, nemusíme se koukat. Máme ošahanou tu scénu, takže víme prostě 2 kroky tam, 3 zpátky. Jo? Takže v podstatě není problém ten scénář. Takže vy neděláte takové ty, říká se tomu, zájezdové hry nebo zájezdovky, že byste se učili ten text z paměti, což samozřejmě zkracuje tu dobu zkoušení, je to méně náročné, když ten text v podstatě čtete. No hlavně my jsme zájezdové divadlo, takže my nehrajeme nikde na žádné pevné scéně, takže my prostě se to učíme za provozu a je pravda, že s takhle s panákem v ruce se to dá naučit mnohem rychleji, takže já nevím, po nějakých 20 představeních tam ten scénář nepotřebuje, jo? A navíc toho původního scénáře, který já napíšu, většinou skoro stejně nic nezbyde, protože vždycky tam někdo prostě plásne něco jiného, protože zapomněl ten původní text, zjistíme, že to je lepší než to, co tam bylo a už to tam zůstane, jo? Takže takhle prostě v průběhu doby ten scénář vlastně změníme a zůstane tam vlastně jenom ta základní osnova. Jo. Povídáme si s loutkovou herečkou Vlaďkou Antošovou o českém divadelnictví, loutkoherectví, povídáme si o loutkách, o tom, jak reagují děti, protože oni hrají společně s jejím manželem Ivanem, hrají pro děti na základních školách. A po písničce se podíváme na typy loutek, protože my jsme se o tom částečně bavili, myslím, že v prvním bloku v rámci toho historického exkurzu do minulosti, ale podíváme se potom více po písničce na typy loutek, z čeho všeho se loutky vyrábějí a tak podobně. Počkáme, až se Vlaďka trochu osvěží, protože možná jste zaznamenali, ona nám to sama i prozradila, trochu chraptí, že chvilku počkáme, po písničce budeme pokračovat. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio. Naším hostem je stále Vlaďka Antošová, která společně s jejím manželem Ivanem provozují výjezdové loutkové divadlo pro děti na základních školách. My jsme před písničkou slíbili, že se podíváme na typy loutek. Když se podíváme na druhy loutek, dají se nějak ty druhy rozdělit
opět rozkategorizovat, protože máme marionety vozené z vrchu na nitích, potom vím, že existují starší typy, které mají ještě v hlavě drát, ale potom jsou ještě maňáskové. Jak to vlastně je s loutkami, jak to můžeme rozdělit? No, správně si řekl, v podstatě existují různé druhy loutek. Taková nejsložitější technika jsou takzvané marionety na nitích, což je právě třeba náš kašpárek, což je Fable a Urvínek. Potom jsou marionety na drátě, kde vlastně celá váha loutky je vlastně propojená drátem, takže ta loutka prostě má vodící drát, ale jinak všechno ostatní ruce nohy jsou navázané prostě na šnůře. Případně se používá drát na jednu ruku, aby třeba ta loutka dokázala nést zapalenou svíci, jo, aby prostě ta svíce šla rovně, protože nikdy by se to nepovedlo v případě, že by měl tu ruku přivázanou na šňůře. To také lze v sevřené dlani nebo v sevřené ruce nést svíci. Mě staří loutkáři dokázali prostě dát loutce do ruky malou břitvu a ta loutka se normálně před zrcadlem holila. Jo, jak jo. Takže tyhle ty pohyby prostě šly udělat s loutkou a jdou do dneška. Jo. Jinak potom další vlastně jak kdyby marioneta, ale neříká se jí marioneta, ale říká se jí manekín. Vypadá stejně jako marioneta, ale nemá to hodění vlastně zhora, ale má v zadech madlo, kterým se vlastně ta loutka drží a v případě, že chci s tou loutkou chodit, tak vlastně přenášením váhy ji rozpohybuju. Zleva doprava, prava doleva. Stane těžké nohy. No a pokud chci hýbat rukou, tak prostě už si musím uchopit tu ruku do ruky a normálně pohybovat. Ale jinak ta loutka vypadá jako marioneta. No a potom jsou vlastně maňáci, ty jsou buď teda jako návlek na ruku, anebo takzvaní prstoví maňáci. Pardon, já se omlouvám. Pohodě. No a potom jsou takové speciální techniky, původně jsou to vajangy, u nás se tomu říká javajky. Ano, javajky. Ty jsou voděné vlastně na takové speciální, dalo by se říct, pistoli, vlastně buď jako jsou voděné ze spoda a mají na drátě přidělané jenom ruce a nemají většinou tělo, mají jenom prostě puštěnou prostě látku nebo ten kostýmek je prostě takový jako spuštěný, ale nemývají tělo. No a pak jsou takové loutky typu stínového divadla, plošné loutky, které se hrají prostě přes bílé prostě radlo prosvícené vlastně lampičkou nebo něčím, to si může každý vytvořit doma. No a nebo tomu potom člověkovi stačí na to dvě ruce a může si zahrát stínové divadlo jenom s rukama. A potom jsou takzvané totemové loutky, takzvané manekýny, už se tady taky zmínila. Takže marionety, maňásky, javajky a totemové manekýny, pokud si to správně pamatuju. Ano, stínové plošné loutky, které se vlastně nejvíc, nebo oni krámpli vlastně z Japonska, z Číny, tady se potom používali. Hodně se používalo stínové divadlo v 50. letech, kdy se hodně hrálo, teď se na něho tak jako trošinku pozapomnělo. Aha. Myslím si, že tohle by nebyl problém, aby si vyrobili prostě nebo aby rodiče vyrobili s dětma a můžou si doma hrát prostě pohádky. Jo. A potom jsem slyšel ještě o polštářových loutkách, to je co? Je, tak to snad ani já neznám. Nebo postelové, nebo co? Myslím, že polštářové se jmenovaly. Jsou to třeba loutky, které jsou z nějakého měkkého materiálu, víš, nebo něco takového. Který má namalovaný očička, prostě jo, a takhle jako funguje to jako normální látková loutka, jo. Loutky se vyřezávají ze dřeva, jsou oblečeny do kostýmů, napadá mě, může se jedna postava využít i ve více hrách, třeba postava vesnického chasníka nebo postava kašpárka, čarodejnice, takové ty univerzální postavičky, více účelové, lze je vpravit do více her, aby se mohly využít častěji. Máte určitě takové? My máme vlastně v podstatě fundus momentálně tyhle sady, které máme, protože my těch sad máme 4 nebo 5, tak tyhle sady a tam má 15 loutek a s nimi odehrám veškeré pohádky. Samozřejmě princezna se opakuje v pohádkách, čarodějnice, čerti se opakujou, jo, protože jako nemůžeme být do každé pohádky čerta, protože tím, že jsme zájezdové divadlo, tak to všechno máme naložené prostě v jednom osobním autě. Jasně. A jako nemůže, protože my hrajeme třeba, když jedeme na týden ven, tak my za ten týden vlastně odehrajeme třeba 10 pohádek a z toho 6 jsou každá jiná, jo. Prostě všechny, které teďka aktivně hrajeme, tak během toho týdne odehrajeme, takže musíme mít loutky, které se opakují, jo. Ale vzhledem k tomu, že tam nejsme zas tak často v těch školkách, tak to jako ty děti na to pozapomenou, jo. A to máme třeba postavy, ale co taková zvířata? Třeba v plzeňském divadle v Boudě vyrobili havrana, který umí létat, umí i chodit, dokonce klovat zobákem, což musí být velice náročné na tu choreografii, abyste tahali za ty správné nitky a omylem přichození ten havran třeba nezatřepotal křídly, nebo jste nezatahali za nitku ovládající zobák, takže umět vůbec rozpohybovat loutku tak, aby vypadala skutečně přirozeně a přitom ještě uvolněně hovořit, měnit ty hlasové rejstříky. Když si uvědomíme ty
všechny dílčí aspekty, tak to začíná být jako docela složitá synchronizace. No, my teda nepoužíváme loutky zvířátek, protože nám se do těch našich pohárek nehodí. Když jsme teda havrana používali, ale ne takhle složitého, ten dokázal teda jenom mávat křídlama, ale většinou tyhle ty složité loutky už potom nevodí jeden člověk, jo? Vodí to třeba dva. Musí být docela sehraní ti lidé i tak. Musí být, ano, je to tam, je to prostě, že někdo prostě ovládá křídla a tohle ten kříž je na to přizpůsobený, je to vlastně takzvaný zdvojený kříž, jo? Že prostě někdo vodí část loutky druhý druhou a musí to mít naskoušené, nedá se to prostě, že to někdo chytne a teďka s tím budeme hrát, takhle to nefunguje, prostě musí to dlouho trénovat, aby dokázali ovládat takhle tu loutku. My třeba takhle máme loutku draka, kterou jsme museli zjednodušit právě, aby se dala ovládat vlastně jenom jedním člověkem, jo, ale původně to byla taky loutka teda pro vlastně dva lidi, jo. Jasně, takže má méně hlav třeba, ten drak. No, my jsme to zredukovali, že máme teda draka jenom jednohlavýho, jo. Takže Honza to má jednoduché, když mu sekne jednu hlavu, tak je za vodou. My máme hodnýho draka, on prý nežere. Ano, předpokládám, že ty nitky u těch postaviček, u těch loutek jsou uchyceny v nějakém kloubu, který je vsazen na začátek každé končetiny, abyste jimi mohli rozpohybovat právě tu loutku, nebo jaké jsou ty technické požadavky u loutek, aby je bylo možné ovládat, když se ta loutka používá často, napadlo mě, nevržou občas ty klouby, není třeba je promazávat, prostě udržovat tu loutku. No, klouby většinou teda nevržou, vrže akorát, co teda vrže, tak vrže hlava, protože ta hlava, která je vlastně ten vodící drát, prochází celou hlavou a v krku je vlastně upevněný ze zadu šroubem, jo, aby prostě nevyjížděla takhle, tak je tam prostě přitlačený šroubem a ještě zhora v hlavě, jo, a přece on se časem povolí, tak potom, když ta princezna točí hlavou, no, tak to tam někde zavrže, jo, ale to je takové prostě, to se nedá nějak jako udržovat nebo prostě, jo, promazávat, to jako nefunguje, že by byly masné šatičky a tohle, ale jinak klouby na loutkách, kdysi se dělali takzvané zádlabové, kdy nebyl vidět ten kloub, jo, takový prostě bylo to takový to klasický, jak má Hurvínek třeba kolínko, jo, že ho má takový kulatý. Tohle se dneska už nedělá, protože většinou ty loutky jsou oblečené, mají dlouhý kalhoty nebo takhle, takže tam se používá klasická vidlička, prostě zhora to stehno má výdlap, do toho přijde vidlička, která je na stehně, aby se prostě to koleno ohýbalo, jo. To samé vlastně platí pro lokty na rukou, jo, ty jsou speciálně vlastně zbroušené, aby ta loutka dokázala udělat co největší pohyb vlastně třeba směrem k obličeji, jo, složit ruku, aby dokázala zatleskat, jo, a takovýhle prostě věci. Takže prostě jsou to jiné techniky, jako těch technik, jak nakloubovat loutky, je strašná spousta, ale tohle je taková jako nejjednodušší, dalo by se říct. Pro naše účely, nebo pro účely nás, lajků, abychom to pochopili, tak je to asi jednodušší. Protože musíme používat tyhle ty jednoduchý z toho titulu, že my s těma loutkama v těch hrách nezacházíme až tak úplně prostě jemně, protože čert tam padá, kašpárek padá na nos, jo, nebo prostě ježibaba padá na zadek a přitom to celkem dost prázdné, takže se stane, že prostě se urve kloub a tady tohleto a všecko to musí být udělané tak, aby jsme si to dokázali vlastně kdekoliv opravit, jo. Ano, rozumím. Že prostě vyměníme šroub a tady tohleto prostě na místě, jo, že prostě to musí být všecko dělané tak, aby se to dalo co nejrychleji opravit, jo. Takže kromě loutek sebou vozíte v autě i nářadí. Samozřejmě, to je nezbytná prostě nezbytná výbava, veškeré možné šrouby a já nevím, hřebíky a role loukoplasti, protože tohle to funguje tak, že když se ti třeba urve během představení noha, tak se udělá to, že se mu vyhrne nohavice, ta noha se prostě přilepí a dokonce představení se to odehraje. Jo. To prospravuje, ale nemůžu prostě říct, Kašpárkovi upadla nožička, tak představení končí. Jo? Ano. Jak bývají průměrně ty loutky těžké? Nemyslím jejich role, ale jejich váha. No, my používáme vlastně marionety od těch 55 do 60 cm, kromě Kašpárka, který je teda menší. Ten je kolem 40 cm, protože v podstatě představuje malého chlapce. No a ta loutka váží tak průměru kilo, kilo a půl, do těch 2 kg. Tak si potěžkáte jednu petláhev plnou vody, plnou dobré vody, tak to je něco podobného. To je radost, to jsem nečekal. Dříve byly třeba marionety vyřezávány z lipového dřeva, což je dnes poměrně nedostatkové dřevo, takže se to nahrazuje papírem, smrkovým dřevem, ale odlehčují se nějak ty loutky třeba polystyrénem, aby nebyly tak těžké, třeba jak si uvedla těch kilo a půl až 2 kg. No, ono to dost dobře nejde, protože potom ta loutka nemá správné těžiště. Jinak lipové dřevo používáme dodnes, protože na
výrobu vlastně těch hlaviček a ručiček, tak tam je to lipové dřevo prostě nejlepší, protože ono se jednak je teda lehké a jednak se neštěpí, jo, ale zřejmě potom už těla a takové ty části, které nejdou vidět, které jsou schované pod oblečení, tak jsou vyřezány, třeba ty těla jsou ze smrkového dříví, jo. Protože opravdu dělat to všechno z lípy, to si dneska jednak teda ta lípa je neuvěřitelně drahá, jednak sehnat lípu, která ještě včera nerostla, je problém, jo, to musí být kvalitní vyschlý dříví, jo. Takže prostě vyrábíme z toho, co máme, no, ale ty hlavy prostě pořád se vyřezávají z té lípy. Takže se ty loutky neodlehčují nějakým způsobem, kašírovaná hlava, kašírované ruce, tělo sproutí z textilu, ne, tak to se nedělá. Ta jeba naopak, u některých loutek máme dokonce to, že máme nožičky ze spod, byly ty olovem. Aha. Jo, kašpárek má třeba prostě odvrtanou dírku v patách a má tam nalitý olovo, aby prostě bylo to těžiště prostě správné, aby ta loutka dobře chodila, protože čím je ta loutka lehčí, tím hůř chodí, jo? To aha, už jo, takhle. Prostě poletuje luftem, jo? Aha, jo, rozumím. Jak postupujete v případě, když se ty provázky, nitě, drátky do sebe zamotají? Stává se vám to občas? No, občas se to stane, když mi takhle spadne kašpárek a dobře se zamotá, tak jediné řešení je to prostě odstřinout a navázat znova, protože když se to zamotá dobře, tak to už potom nikdo nerozmotá. U těch loutek na drátě, u těch ostatních, tam se to nestává, protože tam se nemá co zamotat. Jo? Ale ten kašpárek to potom jako je mazec. Já myslím ty nitky třeba do těch drátů a tak dále. Musíte těžce improvizovat, aby to děti nepoznali. Záleží na vás jako mluvičích, jak budete reagovat, nebo musíte přestříhnout ten nejvíce zašmodrchaný provázek. Takže potom musíte tu loutku nějak improvizovaně dostat z té scény, tak aby to diváci nebo děti nepoznali a kulisí to honem rychle opravit. No, když se utrhne ruka nebo prostě noha, tak to se dá odehrát úplně normálně prostě, jako jo, to není až takovej problém, jo. Všimnou si toho třeba děti, že se mu nehýbe ruka. Hlavně já na to nesmím reagovat, jo, já jedu prostě pořád dál, jo, a ty děti si toho většinou nevšimnou, ani když té loutce upadne noha. Aha. Občas teda jo, ale to potom je, čertovi upadla noha, jo, jako, takže, ale jinak jako prostě se musí jet dál a v momentě, kdy prostě je vteřinka nebo prostě něco, tak se to prostě nějakým způsobem snažíme provizorně opravit, ale to jsou takové běžné věci, které se stávají dnes a denně, že se zachytí za kulisu, utrhne se ruka, utrhne se noha, jo. Jediný problém, který je, tak když se kašpárkovi utrhne některá z těch šňůr, která drží hlavu, protože na tom visí vlastně váha celé té loutky a v ten moment má kašpárek, mu spadne hlava takhle na bok, celý se protočí a s tím už nejde nic dělat. Tak, takže se třeba intervenuje, že spí kašpárek třeba. Tam už je unavený. Musí vyhlásit přestávka a musí se počkat, ale to se nám za těch čtvrtstoletí stalo tak pětkrát. Jasně, rozumím. Jakou máte třeba nejstarší loutku, nebo jak dlouho taková loutka vlastně vydrží, než dojde k jejímu opotřebení nebo zahranou životnosti? Loutky zahranou životnosti v podstatě nejsou nikdy. Nejstarší loutka. Takhle, nejstarší loutku máme kašpárka, kterou jsme si vlastně, hlavu máme svoji, ale to tělíčko, které máme, jsme kdysi dostali od našeho kolegy Franty Pešána, leželo, dneska už to bude takových 190 let, to leželo na půdě. Tady. Že když jsme si hodně obrali, tak mělo něco přes 170 let, takže prostě ten kašpárek už má pátou hlavu, ale takhle staříčký tělíčko, tak je dělaný úplně vlastně jinou formou, jo, jiným způsobem, právě je kloubovaný ještě jako ten hurvínek, jo, těma kulatýma kloubama. Jo. Ale prostě jinak ty loutky v podstatě máme, já nevím, 5-6 let, teďka tu poslední sadu. Samozřejmě říkám, občas dojde k nehodám, že prostě něco upadne, protože se s tím nezachází, Bůh ví, jak opatrně ono to nejde, to by bylo prostě nuda, jo, kdyby tam čert prostě nepadal nebo něco. Jasně. Takže prostě občas se něco rozbije, ale jako ta loutka vydrží v podstatě všecko, občas jí vysleču, vyperu, jo, ty oblečky, pak to znova prostě obleču, ale nebo dám nové, ale jinak to vydrží. Když se ještě vrátíme k těm kouzlům a efektům, tak jaká kouzla nebo efekty můžeme s loutkami provádět, nebo vy konkrétně s loutkami provádíte, co samotní herci v hraném divadle nemůžou? My už jsme o tom částečně hovořili na začátku, zkusme to rozvést. Jaké kejkle s loutkami provádíte? Přece jenom nechodí, neskáčí, ale mohou dělat i kouzla. Jaká to jsou, nebo jaká se dětem nejvíc líbí třeba? No, my ty kouzla až takové jako moc nepoužíváme, protože zase spousta toho je vlastně založené na efektech, na které je potřeba tma, jo? Nebo se používají mlhostroje a podobné, ale zase to nemůžeme používat ve školkách, protože tam ten mlhostroj prostě páchne, jo? To, co se tam používají vlastně ty ingredience do toho, tak to není zrovna potom příjemné, když tím smrdí celá třída, takže prostě my tyhle ty efekty nepoužíváme, jo? Ale jinak jako dá se udělat cokoliv, dá se udělat zmizení louky a tady tohleto, jo?
Ale říkám, my to nepoužíváme. Já jsem slyšel třeba drak, který šlehá oheň s tlamy, tak to je asi docela riziková záležitost, nenasimulovat tuhle záležitost, protože oheň se dřevěnou loutkou asi je trochu riziková kombinace. Tak tady se používá speciálně, že se na to používá pilový prášek z plavuně a ten drak má v tlamě zabudovanou nějakou rozžavenou spirálku a tam se foukne trochu toho prášku a vyšlehne půlmetrový plamen, takže to jsou takové zajímavé věci, které se občas používají. Víc než já, protože tohle jsem třeba vůbec nevěděla, jo. Jasně. A to bych taky nikdy nemohla teda použít, jako jo. Jasně. No, nehledě k tomu, že může schořet třeba i nějaká šňůrka k tomu, že jo, nějaká nit. No to taky a navíc při troše fantazie spustí člověk protipožární alarm v divadle. Ano, tak tam to musí být nějaké speciálně připravení a proškolení předem, že tam něco takové, nebo nějaké kouřové detektory a tak dále. Děti dnes jsou zvyklé na akční filmy, tak jak je pro vás složité děti zaujmout dělat akční divadelko se, ne s efekty, ale s kouzly v dnešní době? Je to velmi náročný úkol zaujmout dětskou pozornost? Myslím si, že je to rok od roku horší. Je to větší problém, protože ono už vždycky se říkalo, že prostě Matěji Kopeckému tomu se to hrálo, jo? Vytáhl Kašpárka a Šmidru a dělal divadlo, protože jasně. Nebylo, jo? Dneska ty děti prostě jsou zahlcené, ať už prostě internetem, televizí, prostě různýma akčníma prostě pohádkama, nebo teda já tomu neříkám pohádky, to, co teďka prostě vysílají v televizi, to je spíš zvěrstvo než pohádky, jo. Takže prostě někdy mám pocit, že ty děti prostě, pokud te pohádce nebude pět vražd, tak je to o ničem, jo. Jo. Takže v podstatě spoustu toho musíme nahrazovat takovýma věcma, jako prostě Kašpárek mlátí čerta a podobně. A to jsou okamžiky, když se ty děti samozřejmě nevíc mějí, že? Nezaujeme to je už jenom tím mluveným slovem, jak bylo prostě, že Loutka přišla, odvykládala svůj text, odešla, jo? Musí to být prostě akční v tom smyslu, že se prostě mlátí se ti čerti, nebo prostě Kašpárek mlátí čerta, nebo prostě jo. A takhle prostě, jo? Aby... To je zajímavý. Takže musíte seškrtávat a zkracovat ty dialogy třeba postaviček i? No, seškrtávat ani ne, já už to píšu tak, aby to nebylo, pardon, aby to nebylo až tak, jak já říkám, ukecané, jo? Ano, ano. Musí tam být sice hodně toho mluveného slova, ale musí to být prostě všecko zapojené v té akci, jo? Protože jinak ty děti se začnou nudit. V momentě, kdy v té pohádce nejsou písničky a kdy tam není prostě tahle akce, tak je to ukecané a ty děti prostě se nudí a přestane je to zajímat. Takže my v každé pohádce máme, já nevím, od 5 do 10 písniček, jo? Ano. V podstatě všude máme tyhle ty akce, jo, a tady tohleto. Já tam mám vlastně monology, kdy si povídám s dětma přímo teda jako Kašpárek, jo, zapojuje do děje, prosím je o pomoc, jo, prostě pojďte se mnou zavolat Honzu nebo takhle, jo, takže prostě tohleto tam musí být, aby ty děti prostě tu pozornost těch 35 minut nebo 40 minut drželi. Tak dostat je v podstatě do nějaké interakce s tím divadlem, zapojit je do toho. To mě trošku evokovalo rozhlasové hry, protože to byla dřív doména rozhlasových her v sobotu v neděli ve 13 hodin. Ono to běží i teď, ale spousta dětí to určitě nezná. A právě teď mě to navedlo na myšlenku, jestli vůbec by byla populární rozhlasová hra, protože ty děti, pokud, jak si uvedla, je to pouze hrané, nejsou tam písničky, není tam akce, není tam obrazový materiál, ta video složka, tak ty děti to v podstatě nepoutá, nemotivuje nějakým způsobem pokračovat v tom ději, zapojovat se, poslouchat, tak asi rozhlasová hra by už dneska většině dětí nic neřekla. Já jsem na těch rozhlasových pohádkách v 1 hodinu odpoledne vyrostla. No já taky právě, no. To neexistovalo, abych prostě tuhle pohádku neposlouchala. Přesně tak. Ale opravdu dnešní děti už to tak jako, to už není nic pro ně, jo. Tam prostě je toho děje málo, nebo prostě té akce je málo, jo. A oni si radši prostě zapnou počítače, nebo prostě něco takového, než by prostě poslouchali. A myslím si, že to je hrozně na škodu, protože i ty rozhlasové hry je vlastně vedly k českému jazyku, ke správnému používání českého jazyku. Ano. To je, měli v podstatě jenom jednu složku, kterou museli vnímat naplno, to znamená to audio, že jo? Žádný obraz jim to nevyrušoval, nebo nenarušoval tu linii, jo? Čili museli v podstatě vnímat to mluvené slovo a to jim v podstatě rozšiřovalo i aktivní slovní zásobu a další atributy k tomu připojené a tak. To je v podstatě i vlastně otázka toho, že dnešní děti nečtou, jo? Oni prostě nečtou, oni si počkají, až tu pohádku nebo ten film nebo prostě natočej, jo? Jasně, jasně.
jasně. Já jsem kdysi vlastně zpracovala naše pohádky do podoby knihy. Chtěla jsem je vydat prostě jako knihu pohádek, prostě těchhle těch a nebyl zájem, nenašla jsem vydavatele, prostě každý řekl, že děti nečtou, že mě ano. Dávalo. Takže máte ohlasy z publika, děti se smějí, tleskají, lze říci, že se vám daří zaujmout jejich pozornost. No nám se to daří, ale daří se nám to tím, že vlastně jednak už jsme na té stejně strašně dlouho, vlastně od revoluce, dalo by se říct, začínali jsme v roce 93. Takže máte to obšlápnuté, jste profíci. Ano, máme už prostě, už víme prostě jak na ně, ale dneska bych nechtěla začínat. Jo? Prostě loutkář nebo takhle. Dnešní loutkaři to mají daleko horší, jednak najít prostě, udělat si prostě jméno, jo? Aby je lidi, nebo ty školy a školky přijímali, protože je pravda, že ty školy mají mnohdy tak špatné zkušenosti s loutkovýma divadlama, nebo prostě vůbec s divadlama jako takovýma, že už nechcou brát nikoho, koho neznají. Jo? Ano, ano. Dokonce se teda stalo, je fakt, že tohle vím z internetu, ale potvrdilo se mi to přes nějaký paní učitelky, že vlastně u Třebíče v mateřské školce přišla tam nějaká skupina, jako teda divadlo, no a z dětí udělali z půlky policajty a z druhé půlky uprchlíky a paní ředitelka vyhodila, protože... Ano, Maňáskové divadlo, to byla ta neziskovka, to jsme řešili z VK. Proto my vlastně máme všechny ty pohádky naprosto apolitické, jo? Ano, ano. Prostě nepatří, jo? Teď mě tak napadlo, liší se třeba nějak dětská publika v každém městě, když pozorujete ty reakce dětí? Je nějaký rozdíl podle toho, kde zrovna právě hrajete, kraj, okres, region? Velký rozdíl je mezi dětma z města a mezi dětma z vesnice. Jo, tam přece jenom na těch vesnicích ty děti jsou ještě takové nějaké normálnější a navíc oni jsou ještě vedeny i k nějakým povinnostem a takovým prostě, jo, že prostě přijdou domů, musí, já nevím, nakrmit králíky a tohle. Jo. A trošinku mají jiný žebříček hodnot než ty městské děti. Mm-hmm. Kolikrát, když hrajeme nějakou velkou sídlišní školku, tak říkám, že ty děti jsou na zabití. Ale oni nejsou na zabití ani tak ty děti jako ty učitelky. V jakém směru? Co dělají ty učitelky třeba? No, takhle, nelze očekávat od dětí, aby byly potichu. Když si učitelky tam sednou prostě za ty děti a celou pohádku nezavřou pusu. A když mi přidá se, tak oni přidají taky. Mm-hmm. Tak ty děti se inspirují těmi učitelkami. Vytáhnou, jo. Mm. Takže v čem mají ty děti hledat inspiraci, ne v těch učitelkách, které si povídají. Jo, takže prostě to mě dokáže vytočit, jako když reagují děti, pokřikují na kašpárka, je to v pořádku, to k tomu patří. Jasně. Ale když mám přeřvávat učitelky, tak mám chuť zabíjet. To prostě... Možná ten kašpárek by mohl tak něco říct těm učitelkám. No to jsem jednou zkusila. Ano. Zkusila prostě stronzo s kašpárkem. Trochu jsem čekala, jestli teda jako to paní učitelkám dojde, že je teda ticho. A když teda jako stichli, tak jsem se otočila na ně s tím kašpárkem a říkám, paní učitelky, neruším, já klidně počkám. V té době nás ta školka nevzala, protože jsem si dovolila něco říct. Takže teďka už jenom tiše zuřím. Dělám si u těch školek velký červený vykřičníček, jo, ale prostě nemůžu si dovolit prostě být až tak úplně fuj, protože bych neměla kde hrát. Tak takový trošku kašpárek, rebel, ale ne příliš, vůči autoritám. Občas teda se neudržím, potom třeba se zmíním paní ředitelce. Občas se stane, že paní ředitelka ty učitelky postaví do latě, ale prostě už se nám stalo, že byly fakt jako hodně fuj, ale já vždycky říkám, že kdyby tohle to dělali v Kamenném divadle, tak je vyvlečou za drtou. A je to prostě tak práci toho druhého, to je marné. Ale když se bavíme o té akčnosti her, mohou loutky třeba na sobě sedět, třeba kašpárek na koni, někde jsem četl, že princezna jela na ovci. Tam to musí být asi velmi složité, aby se ty nitky do sebe navzájem nezašmodrchaly, že? V podstatě byste řekli, že nemáte zvířátka, tak to můžeme asi možná vynechat, že? Dá se to, dokonce jsme to v jedné pohádce, kterou jsme potom teda nakonec neudělali, ale měli jsme to v plánu, měli jsme to připravený. Kašpárek prostě sedí na koníčkovi, ale ten kůň je udělaný tak, že není vedený zhora, ale z boku ho vlastně manžel jak kdyby táhl, on byl na takových miniaturních kolečkách. Mm-hmm. Nedá se prostě, jako samozřejmě dá se to udělat, ale na to už opravdu musí být velké divadlo s hodně lidma, kde je hodně vodíců, kteří dokážou prostě to odvodit. Neodvodí prostě toho koně a toho kašpárka třeba neodvodí jeden člověk. Nelze, jo. Ohledně zvučení her, děláte třeba i takzvané ruchy, třeba zvuky hromů, kapek deště, vymýšlíte třeba i nějaké ruchy, zvuky, to musí být docela zábava. Třeba takhle doma si mezi sebou zkoušet nové zvuky, třeba mečení kozy, kdákání slepice, bučení krávy, takže si musíte umět trošku i vyblbnout. No tak něco máme teda stažené z těch efektů, co máme, tak máme stažené vlastně z internetu, ale třeba šplouchání vody, no tak co, no tak mikrofon ke dřívu plným vody a holce tam cáká rukou, jo? Jo. Takhle se to dá dělat, jako jo.
Když skončíte vaší loutkohru ve škole pro děti, stává se vám, že některé děti mají zájem podívat se do zákulisí, tomu se tuším říká fundus, že si to zmínila, tak podívat se do toho fundu zákulisí, jak vlastně ta loutkohra funguje. Co většinou děti zajímá, když k vám přijdou, co je láká, co je učarovalo na tom divadelnictví, na tom loutkohraní? No já je hlavně po každém představení ty děti volám, ať se jdou podívat zblízka na loutky. Jo? Aha. To znamená, že oni si je můžou prohlídnout, teda většinou jim nedovoluju na ně šahat, protože to by prostě jako nám je rozbrali a navíc by je mohli zhodit a pak se může stát takový věc, jako že praskne hlava. Jasně. To teda ne, ale můžou se na ně podívat jako zblízka. No a pokud hrajeme ve školkách, se to nestává, ale pokud hrajeme školy a takhle, tak mají většinou třeba učitelky zájem, aby jsme předvedli těm dětem, jak se ty loutky vodí a z čeho jsou a takhle. Takže jako i tohle to děláme, že potom prostě předvedeme, na jakém principu vlastně ta loutka funguje. Takže to zajímá, že třeba i děti ve školkách, když se té loutky třeba bojí, tak potom poznají, že skutečně jde o vyřezanou loutku, neživou loutku, nemají se čeho bát. No většinou, když tam máme nějakého takového bojka třeba a plátě už před představením, tak já vezmu toho kašpárka, jdu za ním a prostě podívej se, tohle je dřevěná panenka, te se nemusíš bát, jo, většinou začne řvát ještě víc, že? Jasně. Jako, tak já vždycky nechápu jednu věc, že prostě děti se bojí tamhle dřevěného čerta, ale když koukají na, já nevím, Actaix a tečou tam potoky krve, tak je to naprosto v pořádku. Jo? To je zvláštní, ano, no. Blížíme se už ke konci našeho rozhovoru, mám tady ještě poslední sérii pár otázek. Jaká je vlastně dnes loutková společnost? Jak se profiluje? Určitě máte mnoho generací, mnoho nadšenců, entuziastů, řadu pokračovatelů, třeba pořádáte různé sjezdy, vy loutkáři, nebo setkáváte se během roku třeba? My v podstatě vzhledem k naší vytíženosti až tak nemáme čas se setkávat, ale většinou třeba se zúčastňujeme přehlídky profesionálních loutkových souborů v Havířově, takzvané mini teatro. Uh-huh. A tam se sejdou nejenom loutkáři, ale vůbec jako takový ty profesionální malý divadla, který jezdí vlastně po školách, školkách a já nevím, jarmatých a takhle. No a tam si potom máme možnost třeba přidat i nějaké ty prostě zkušenosti a nápady a takhle jako. A vyvíjí se třeba nebo graduje? Má nějakou dynamiku vývoj třeba loutkoherectví, anebo je to v podstatě stejné až na třeba nové typy nebo motivy pohádek a tak dále, ale v podstatě ty techniky a různé vylepšováky a tak dále, tak to je v podstatě pořád to tež. No, pořád vznikají nové divadla. Problém je mnohdy s kvalitou, ale třeba před rokem vzniklo naprosto úžasné loutkové divadlo Davida Velčovského z Ostravy. To divadlo se jmenuje Loutkový svět, jo. Uh-huh. A on si vytváří vlastní loutky, vlastní marionety, má tam vlastně jako ústřední postavičku strašfuňáka, jo. Ale je to úžasný, perfektní divadlo. Je fakt, že David Velčovský je odborník v tomhle tom směru, daleko větší teda rozhodně než já, i co se týká té historie a takhle, ale je to jedno z mála divadel, který je opravdu vlastně kvalitní, jo. Spousta těch divadel, který dneska hraje a vlastně jako řekla bych to, hraje si na loutkáře, tak jsou to maňáskoví herci, kteří si myslí, že si opravdu koupí dva kupní maňásky a budou se živit divadlem, ale tak to nefunguje. Ty děti to poznají. Děti jsou nejkritičtějším divákem. Mě může bolet zub, mě může být prostě jakkoliv špatně, ale prostě musím hrát tak, aby toto dítě nepoznal, jo? Protože ono vám to dá okamžitě najevo. Ano, ty dospělí, které najevo třeba až za divadlem, že až to skončí, ano. A pomlouvají až v podstatě až odejdou. Toto dítě se prostě začne bavit, prostě otáčet, jo, a prostě tohle a neudrží pozornost, takže jasně. Prostě já musím dělat všecko pro to, abych to dítě zaujala a aby se jim prostě ta pohádka líbila, jo. A hlavně dneska je problém, a to už tady jsem jednou zmínila, že do těch pohádek se motají věci, které tam nepatří. Například, kromě teda té jedné neziskovky, tak máš no, třeba nějaké další informace? Vůbec jako multikulturní výchova a takovéhle věci prostě nepatří do loutkového divadla. A vůbec do divadla pro děti jako takového si myslím, že to vůbec nepatří. Jo? A máme třeba černoušky, loutky nebo žluté loutky a tak dále třeba i. Proč bych je měla, pokud ta hra není cílená, pokud nehraju vysloveně o Indián, jo? Ano. Když budu hrát Vinetou a loutkově, tak samozřejmě tam patří Vinetou jako prostě Indián. Ale proč bych měla cíleně, jako dneska běžela v televizi pohádka, kde princ byl černo? Proč, jo? To je šílené. Proč? Je to německá pohádka. Přece do německé
kultury ten černoch prostě nepatří jako takhle, jo? Ano, ano. Takže to jsou věci, které si myslím, že nepatří do loutkového divadla, ať je to genderová, genderový prostě program, ať je to cokoliv jiného, tohle prostě do divadla pro děti nepatří, děti by se neměly, ať už politicky, nebo jakkoliv ovlivňovat prostě v těchto těch směrech. Samozřejmě pokud udělám pohádku o tom, že prostě zvířátka v lese zakopnou tamhle opět lahev a že to není v pořádku, tak samozřejmě tohle je v pořádku, takhle by prostě k lásce k přírodě nebo k tomu by se měly děti vychovat. Uh-huh, ale prostě jsou věci, které jsou až za hranou. Jo? Stalo se vám už nikdy, že se vám představení vyloženě vůbec nepovedlo? Není to jako film, takže to nejde opakovat a jedinečnost spočívá právě v tom aktuálním okamžiku, kdy se něco zvrtne, něco se nepodaří, nitky se zašmodrchají, někdo z vás je nastydlí třeba, takže hlasivky také pořádně nefungují. Vzpomínáte si na nějaké podobné představení hry? No, tak to poslední bylo ve čtvrtek minulého týdne, když se nám právě zlomil drát u vodící drát u loutky, který prostě zlomit v podstatě nelze, jo, to prostě jako technicky je skoro nemožné, takže netušíme, jak se to mohlo stát. A při tom samém představení nám ještě upadla noha od jedné loutky, což prostě se jako normálně nestává tolika katastrof na jednou. Takže prostě jako občas se daří, ale prostě musí se to odehrát tak, aby to ty děti pokud možno nepoznali. No, tak, jo. Takže vy můžete mít pocit, že se to představení nepovedlo, ale dokážete to zaimprovizovat nebo zachránit tak, aby to ty děti nepoznali. Ano, z hlediště. To je prostě důležité. Jo? Prostě ty děti by to neměly poznat, že vy máte problém, jo. A v jakých základních školách hrajete? Jezdíte po celé České republice, předpokládám, kde nejvíce hrajete, na Moravě? My hrajeme tak nějak jako rozloženě po celé republice. Teda je fakt, že hrajeme víc mateřské školky než školy. Ty školy právě hrajeme hlavně na vesnicích, kde se spojuje škola se školkou. Jo? Aha. A hrajeme to až po tu pátou třídu, takže první stupeň. Ale jinak jezdíme, říkám, úplně po celé republice. Vlastně teď jsme se vrátili z jižních Čech, jsme doma přes víkend a v pondělí odjíždíme do severních Čech. Jo, takže prostě jsme takový všudy bílkové. To se docela najezdíte, znáte naší vlast skutečně ze všech koutů, vlastně vlastenci nejenom tady v rámci loutkového divadla, ale i z našich luhů a hájů a české kotliny. No, jak to vidíš? Mluvit navigaci. Ano, jasně. Jak to vidíš s loutkoherectvím do budoucna, Vlaďko? Má podle tebe loutkové divadlo širokou perspektivu pro většinové konzumní průměrné publikum, nebo to bude stále více doménou úzkého výřezu fandů nadšenců? Jak to vidíš? Já bych si strašně přála, aby prostě ta loutkařina jako taková nezanikla. Ale je pravda, že dnešní mladí už nemají zájem o vlastně loutkové nebo loutkářské prostě kurzy nebo loutkářské kroužky. Jo? Je toho hrozně málo, ubývá to nás loutkářů v podstatě taky ubývá a naše mladá generace už se tím nezajímá. Jo? Jako náš syn taky v podstatě nemá o loutkařinu zájem, přestože v tom vyrůstal. Jo? Takže obávám se toho, že to bude stagnovat. A je to strašná škoda, protože je to jeden z pilířů vlastně naší historie a neměl by zaniknout. Když jsme tu mluvili o tom mění hlasů, imitaci hlasů podle loutek, stalo se ti nikdy, že bys omylem promluvila hlasem nějaké loutky při nevhodné příležitosti, situaci třeba na úřadě? Stalo se mi to v obchodě, kdy jsem prostě začala mluvit jako kašpárek a aniž jsem si to uvědomila a paní prodavačka ze mě byla dost jako out. Jako. Ale oni o tobě ví, nebo že loutku ne, to bylo někde v Čechách, nevím, kde to bylo, to už si nespomenu. Ale prostě občas se to stane. Jako, jo. A snažíš se potom nějak vysvětlovat, anebo mám než rukou jdeš dál, že hraješ divadlo, anebo to nezajímá? No, já tam jsem to asi nějak prostě vysvětlila, to už si nepamatuju, ale jinak jako to neřeším. No, tak to. A co naši politici, připadají ti taky jako loutky, koho si v pozadí, často se hovoří o loutkové vládě, kdo tvoří jejich loutkovodiče, jak byste viděla nakonec? Já bych snad ty loutky ani neurážela tím, že bych je srovnávala s politiky. To myslím, že je dobrý bonmot na závěr. To byla Vlaďka Antošová společně s jejím manželem Ivanem, který se tu také myhl částečně, vysvětlil nám některé aspekty ohledně loutkoherectví. Vlaďko, já ti moc děkuju za zprostředkování těchto krásných zážitků ohledně loutkoherectví, loutkaření. A my ti moc děkujeme a přejeme vám hodně úspěchů v základních školách i školkách, abyste měli hodné děti, abyste měli interaktivní děti a aby se vás nebáli. Tak děkujeme moc za zprostředkování vašich zážitků, zkušeností a třeba se u mikrofonu svobodného vysílače setkáme také někde příště. Taky děkuju a ať se rozhlasovému vysílání daří.
To byla loutková herečka Vlaďka Antošová společně s jejím manželem Ivanem, kteří provozují výjezdové loutkové divadlo v základních školách a školkách po celé České republice, takže pokud vaše dítě chodí do školky nebo do školy, tak se s nimi může rovněž také setkat. Možná bychom na závěr mohli zmínit i vaši webovou stránku. No, naše webovka je www.kašpárkovsvět.cz. Kašpárkův svět, takže na Kašpárkově světě můžete najít i třeba itinerář, kde zrovna budete hrát, v jaké základní škole nebo školce? Ne, to tam nemáme, protože to by bylo strašně obsáhlé, ale není problém, jsou tam kontakty, kdyby někdo měl zájem zavolat si, napsat mail, takže hrajeme i prostě akce na hradech, na zámcích, městské slavnosti, jarmarky, takže. To asi hodně frčí v létě, že? Třeba ty různé hrady, zámky a tak. Ano. A v prosinci, ano. V prosinci, ano. To byla Vlaďka Antošová ještě jednou společně s jejím manželem Ivanem Antošem, kteří provozují výjezdové loutkové divadlo v základních školách a školkách. Tento i samozřejmě ostatní pořady můžete najít nejenom v archivu Svobodného vysílače na stránkách svobodny-vysílač.cz, anebo také si nás můžete vyslechnout na kanále YouTube. My vám, vážení posluchači, děkujeme a mějte se všichni krásně. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se zároveň s vámi těší příště na slyšenou. Hezký večer.